Tak dámy a pánové, vážení příznivci vědy a techniky, já vás zde vřele vítám. Jsme velice rádi, že se zase můžeme po tak dlouhé době potkat přímo s vámi tady na půdě Fakulty strojního inženýrství. Je mi velkým potěšením vám dnes zde představit pana profesora Drickmillera, který nám přednese přednášku s názvem S těžkými jonty ve sluneční koroně, je to fakt těžké. Tak já vám přeji příjemnou zábavu. Dobrý večer. Já bych začal omluvou. Pokud jste někdo z vás náhodou byli na přednášce v Technickém muzeu, které se jmenovalo Zakázaný čas, tak ty dvě přednášky mají jistý nepatrný průnik, jo? Čili pár slajdů a pár vtipků je tam stejných, jo? Takže prosím vás, nemějte strach, ty přednášky mají opravdu ten průnik naprosto minimální. Tato přednáška se bude z nezanedbatelné části zabývat výzkumem, který tady děláme na fakultě. A ač jsem matematik, tak ten výzkum se bude týkat fyziky, a to konkrétně sluneční fyziky, to znamená výzkumu našeho slunce. K tomu výzkumu jsem přišel poněkud podivným způsobem asi před 15 lety, kdy jsem se za velmi zvláštní okolnosti, o kterých tady nebudu teď hovořit, seznámil s profesorkou Shadi Hubbal na Havajské univerzitě, což je jakási ikona sluneční fyziky, která prostě v poslední době, myslím si, že ve výzkumu sluneční korony vykonala snad nejvíc ze všech. No a právě díky naší spolupráci, kde já se tam chovám jako ten matematik, který se pokouší rozumět fyzice, tak se nám podařilo udat spousta zajímavých věcí. Takže ta přednáška bude o slunku, ale bude taky nezanedbatelné míře o tom, co vlastně tady děláme na fakultě. Takže dejme se do práce. Takže jak, já možná bychom mohli zasnout. Jo, to vlastně můžu já někde, že? Jo, tady tím se to zasnout, jo. Už jsem tady dlouho nepřednášel, jo, dobrý. Super, tak můžeme zasnout úplně. Jo, dobrý. Takže bude řeč o slunku, ale jak uvidíte, nebudeme se slunkem zabývat zcela obecně, ale budeme se zabývat právě problémy, které souvisí s teplotami na slunku. Uvidíte, že to bude problematika docela zajímavá. Když mám mluvit o slunku, tak bych měl něco říct o slunci jako takovém. Když se podíváte na oblohu, tak nad náma svítí bílá koule, a ta bílá koule se nazývá fotosféra. Vypadá to něco jako viditelný povrch slunce, ale samozřejmě žádný povrch to není, chodit se o tom pochopitelně nedá. A hlavně, kdo o tom slunku moc neví, tak může jaksi propadnout názoru, že asi všecko zajímavé se děje uvnitř té koule. Pravda to není. No? Jo, aha, tady zase kvůli té, jo. Pravda to není, protože to nejzajímavější se kupodivu děje vně té koule. Proč je to tak jednoduché říct, že prostě uvnitř je nic zajímavého? No, tak samozřejmě je, ale dají se pomocí modelů, matematických modelů, vytvořit poměrně dobré představy o tom, jak to vypadá uvnitř toho slunce. Ale kupodivu není to tak úplně jednoduché vysvětlit, co se děje vně toho slunce. Když jsem takhle nějak listoval tou literaturu a snažil se pochopit, co vlastně zkoumám jako matematik, tak jsem narazil na jednu knižku, kde byl krásný citát, který říkal, kdyby slunce nemělo magnetické pole, tak by bylo přesně tak nudné, jak si spousta lidí myslí, že je. A na tom opravdu je hodně pravdy, protože jak uvidíte v těch úvahách, o kterých budu mluvit, bude magnetické pole hrát velmi důležitou úlohu. A teď se chvilku věnujeme vnitřku toho slunce. Takže když se podíváme jaksi dovnitř té koule, tak můžeme ji rozdělit na několik takových zásadních oblastí. Někde uvnitř ta centrální část se nazývá jádro, a v tom jádru jsou velmi vysoké teploty, něco kolem 15 milionů kelvinů, za chviličku tady u té mi do práze, kde to bude přesně uvedeny. A při těchto teplotách zcela efektivním způsobem funguje jaderná fúze. To znamená, že se mohou prvky jednodušší přeměňovat v prvky složitější.
Proto, že slunce svítí, což vlastně umožňuje, aby jsme tady vůbec byli, tak tam nejdůležitější je jaderná fúze, kde vodík se přeměňuje v helium, ale rozhodně to není jediný fúzní proces, který tam probíhá. Ale ta věc není úplně důležitá pro další povídání. Důležité je, že ten hlavní zdroj energie je v jádru toho slunce. No a pokud půjdeme dál směrem od středu toho slunce, ta číslo 0204 06, to je v poloměrech slunce, jo? Čili jednička znamená, že se dostaneme na ten viditelný povrch, to znamená do fotosféry. No a do určité vzdálenosti je velmi efektivní od toho jádra přenos zářením. Prosím vás, nesmíte si to ale tak představovat, že tam vyletí foton a letí furt pryč, až vyletí z té fotosféry pryč a letí k nám. Tak to rozhodně není. To prostředí je nesmírně husté, takže tam dochází k velkému množství srážek. No a pochopitelně těmi srážkami ty fotony ztrácí energii. Takže to, co vzniká uvnitř toho slunce, je záření, které by nás spolehlivě zabilo okamžitě všechny, ale naštěstí než probubla, řečeno z umozovka, jak si z toho jádra až na náš povrch a na ten povrch toho slunce, tak to trvá řádově 100 000 let. Jo? Ten foton, který rozhodně nevidíme hned. No a tady z toho nepříjemného, škaredého, tvrdého záření, které by nás zabilo, nakonec vznikne to docela příjemné sluneční světlo, které má maximum vyzařování někde v zelené barvě. Jo? To znamená zrovna v té barvě, kde má naše oko celkem pochopitelně citlivost, jo? Protože to slunko zde bylo asi dříve než to naše oko. No a zajímavé ovšem je, že ta zóna, které se říká radiační zóna, kde dochází vlastně k přenosu zářením, nevede až na sluneční povrch. Prostě ten přenos je stále méně a méně efektivní, až se dostane do místa, kde už není dostatečně efektivní na to, aby tu energii přenesl, a pokračuje to dál konvekcí. Konvekce, to je velmi dobře popsatelný jev. Pokud budete vařit nějakou hustou polívku nebo krupičnou kaši a nebudete to míchat, tak tam vznikne konvekce, to znamená, že ta studená kaše bude klesat dolů a ta teplá bude stoupat nahoru. Čili vznikne tam prostě tady to konvektivní proudení a to konvektivní proudení vede až na viditelný povrch slunce. No a teď bychom si ukázali, jak je to s těmi teplotami. Takže když kouknete na ten obrázek, tak ve vodorovné ose máte čísla od nuly po jedničku, nula jsme ve středu slunce, jednička jsme na tom viditelném povrchu, čili ve fotosféře. No a na svislé ose máte teploty, které jsou uvedeny v logaritmické škále, protože jinak by se to nedalo rozumně zobrazit. No a všimněte si, že v tom jádře začínáme na teplotě, která je nad 15 miliony kelviny, nebo chcete-li stupňů Celsia, tam ten rozdíl není žádný podstatný. No a ta teplota, jak vidíte, docela prudce klesá. Ten největší pokles je právě v té konvektivní zóně. Až se propracujeme k teplotě něco kolem 6000 kelvinů. Tam máte hodnotu, která je 5780 kelvinů. Jo? To je jakási uznávaná teplota toho povrchu slunce. No, když se teď podíváme, jak vypadá povrch té fotosféry, tak povrch té fotosféry skutečně vypadá jako vroucí krupičná kaše. Toto, co vidíte, jsou vůbec nejlepší existující obrázky fotosféry z nového teleskopu, který je to s adaptivní optikou, který má 4-metrové zrcadlo a je umístěn na Haleakale, na sopce, na Havajských ostrovech, na Maui. A tady se teď můžete podívat, jak vypadá tedy vření té kaše, o které jsem zde hovořil. Jo? Čili takhle vypadá v maximálním detailu sluneční povrch. Jenom abyste měli představu, tak rozlišovací schopnost je asi taková, že nejmenší útvary tam byly kolem 20 až 30 kilometrů, což na vzdálenost 150 milionů kilometrů je opravdu docela úctyhodný výkon. No a když se podíváte na tu fotosféru, tak ona na první pohled by mohla vypadat docela nudně, že tam pořád vidíte jenom ten vrchol těch konvektivních proudů, ale není tomu úplně tak. V té sluneční fotosféře se vyskytují velmi nápadné černé útvary, kterým se říká sluneční skvrny, ty už jsou známy vlastně od dob Galilea, Galileje ještě možná dřív, jo, protože některé sluneční skvrny jsou docela dobře viditelné i okem, třeba při západu slunce, jo, když nepotřebujete nějaký filtr. Tak ty sluneční skvrny jsou docela zajímavými útvary. Hned vysvětlím proč.
Ty sluneční skvrny jsou vlastně jakési, řekněme, magnetické trubice, řečeno trochu v uvozovkách, které vedou dolů dovnitř do té konvektivní zóny. Takže můžete si představit to, co je vidět nad tím slunečním povrchem jako magnet, ten má nějaký severní a jižní pol, a ten je propojen prostě indukčními čarami, nebo chcete-li siločarami toho magnetického pole. No a ty samotné sluneční skvrny mají docela nízkou teplotu, oni ve skutečnosti nejsou černé, jo? Oni taky svítí, akorát, že svítí červeně, ale podstatně méně, takže vůči tomu extrémně jasnému povrchu vypadají jako černé. No a co je vůbec nejdůležitější, že totiž nad těmi prostě slunečními skvrnami jsou vlastně zachyceny v jakýchsi v uvozovkách magnetických trubicích prostě oblaka horkého plazmatu. To uvidíte potom na dalších obrázcích. No, když vezmete sluneční skvrnu a budete se snažit udělat spektrum, a tam tu čáru, co vidíte, kterou jsem tam nakreslil, tak ta prochází přes okraj té sluneční skvrny a vpravo vidíte spektrum. Jsou tam nějaké spektrální čáry, ty na tom obrázku vidíte určitě dobře, jo? To jsou tady nějaké spektrální čáry, ale všimněte si, že ty spektrální čáry jsou rozštěpeny, jo? Že to není krásná spektrální čára, ale že v místě, kde je ta sluneční skvrna, je ta čára rozkřepena. No, předpokládám, že víte, o co jde, je to takzvaný Zemanův jev, který svědčí o velmi silném magnetickém poli, které tam je. To pole může dosahovat hodnot až řekněme Tesla, jo? Nebo tak, což jsou teda opravdu velmi, velmi vysoké hodnoty. A právě ta silná magnetická pole, která jsou v okolí slunečních skvrn, určují i to, co se děje nad tím viditelným slunečním povrchem. O tom bude řeč za chviličku. No, teď se podíváme, jak vypadá taková mohutná skupina slunečních skvrn. Toto je vůbec největší skupina slunečních skvrn, jaká byla pozorována od roku 2010. Jo? Toto je obrázek z 24. října roku 2014 a ta skvrna byla opravdu obrovská, dala se krásně vidět normálně prostě přes svářecký sklo nebo přes svářecký brýle a celkem i malým dalekohledem se při trochu znalosti prostě dali pořídit obrazy srovnatelné tady s tímto. Toto je obrázek z kosmické sondy Solar Dynamics Observatory, čili SDO. No a já vám teď ukážu, co je nad těmi skvrnami. Jak zjistit, co je nad těmi skvrnami, není úplně jednoduché, protože nad tím je právě to velmi řídké a horké plazma, a které svítí strašně slabě. Jo? Takže pozorovat to v podstatě ve viditelné části spektra je úplně nemožné, protože to, co je nad tou viditelnou vrstvou, tou fotosférou, je tak 10 milionkrát méně jasné. Takže pokud si nezastíníte slunce samotné, jako třeba při úplném zatmění slunce vám ho zastíní měsíc, tak to, co je nad tím povrchem, nemůžete vidět. Ovšem, v daleké ultrafialové části nebo rentgenové části spektra je pochopitelně jasné, že ta bílá koule fotosféra nesvítí. Jo? No a tím pádem, pokud tam máte nějaké horké plazma, které bude svítit, tak si to můžete zobrazit. Já vám teď ukážu obrázek, který ukazuje, jak to vypadá nad těmi slunečními skvrnami. Já vám to vrátím zpátky. Jo? Či to je opravdu přesně sesazený, jsou to obrázky z té kosmické sondy SDO, akorát, že toto je ve viditelné části spektra z toho přístroju, který se jmenuje HMI, a ten zbytek je pořízen v daleké ultrafialové části spektra, téměř na hranici s rentgenovým zářením, jo? Čili někdy mezi 10 a 40 nanometry. No a můžete si všimnout, že to krásně odpovídá tomu schematickému obrázku, který jste tam měli namalovaný před chviličkou, že to má severní a jižní pol, že jo? A je to takhle vzájemně krásně propojené. Jo? No a tady vám v podstatě téměř zhasnu tu, nebo úplně zhasnu tu sluneční fotosféru a vidíte jenom to, co je nad tím. No a teď se podíváme trošku výš nad tu viditelnou část. Já už jsem vám ukázal koronu, jo? To znamená tu hodně vzdálenou část, ale nad tou fotosférou se vyskytuje taková tenunká vrstvička, která má několik desítek tisíc kilometrů, což u toho slunka je v podstatě nic, protože průměr je asi 1,4 milionu kilometrů. A ta červená vrstvička je vidět, jak si očima,
pouze při úplném zatmění slunce. Čili když máte měsíc, který vám zakryje to slunko. Toto je naprosto unikátní obrázek, který pořídil kolega Pavel Štarha v roce 2013 s nasazením vlastního života v oblasti plné lvů, kde byl v Keni. A to zatmění trvalo plných 10 sekund. A proto je to tak úžasný obrázek, protože ten měsíc byl prakticky přesně stejně velký jako slunce. Kdyby to zatmění trvalo 2 minuty, tak něco takového nikdy nemůžete vidět. Jo? Ale to bylo zatmění, které bylo tak úžasné, že vlastně bylo vidět jenom v pásu, který byl široký asi 25 kilometrů. A museli jste být úplně uprostřed a trefit se doprostřed toho časového intervalu, abyste pořídili tohle. No, čili ta chromosféra od chromos barevný je prostě barevná vrstvička, která svítí nad tou fotosférou. Ale proč je tak červená a proč má takovouhle barvu? No, je to dáno tím, že slunce se skládá převážně z vodíku. Má asi 72% vodíku, ten zbytek je skoro samý helium a to ostatně je velmi málo zastoupené. No a právě ten vodík září ve třech barvách ve viditelné části spektra. Když zalistujete ve svých znalostech ze střední školy, tak si určitě vzpomenete, co to je takzvaná Balmerova série čar vodíku. Víte, že když máte excitovaný atom vodíku a ten elektron, ten jediný elektron, co má ten atom, se nachází na třetí hladině a se skakuje na druhou, tak to svítí červeně a říká se tomu čára H-alfa. Když se skakuje ze čtvrté na druhou, tak se tomu říká H beta, když z páté na druhou, tak H gamma. A každá z těch následujících čar je méně pravděpodobná, to znamená září to míň, čili nejvíc ze všech září ta H alfa. No a ta H alfa je sítě červená, takže to, co tady vidíte, je záření převážně vodíku se skokem ze třetí na druhou hladinu v tom atomu. No a teďka existuje krásná finta, nebo jak my Brňáci říkáme fligna, jakým způsobem by se ta chromosféra dala pozorovat kdykoliv, i bez toho zatmění. Toto jsou ještě teda krásné obrázky ze zatmění, abyste se mohli pokochat, jak to vypadá. Ta chromosféra je tam jenom taková ta tenunká vrstvička a to nad tím jsou oblaka, kterými se říká protuberance. To jsou jakási chladnější místa, kde dochází k tomu, že svítí ten vodík a ten vodík tam vzniká obvykle rekombinací. Prostě to znamená, že z protonu a elektronu vzniká vodík. No a ty protony a elektrony jsou elektricky nabité, takže si nemůžou lítat, se jim zamane, protože cítí magnetické pole, že to je ovlivňuje. No a jakmile ale se stanou neutrální, tak magnetické pole je mu ukradený, že jo? Takže v ten moment ztratí nad nimi vliv a dá se říct, že ten vodík jakoby prší dolů, protože už nad ním zvítězila gravitace. Jo? No a každá ta protuberance je vlastně takový déšť vodíku, kdy jsou tam dva procesy, vidíte ten pohyb nahoru, ale ten pohyb nahoru vidět moc není, protože tam velmi často ještě se pohybují teda vlastně ty elementární částice, ze kterých vzniká ten vodík, takže tam hlavně vidíte ty sestupné proudy. Oni jsou tam oba dva, ale ten vzestupný není moc dobře vidět. No, toto jsou asi vůbec nejlepší obrázky, které se nám kdy podařilo udělat. To je na hranici toho, co jde udělat ze Země, jako běžnou technikou, jo, pokud do toho nevrazíte nějaké ty miliony nebo miliardy. Toto je, má rozlišení asi půluhlové vteřiny, což půluhlové vteřiny na vzdálenost 150 milionů kilometrů je nějakých 350 kilometrů. Jo, takže toto má rozlišení asi 350 kilometrů. Ale teď přijde ta finta, jak se dá pozorovat to slunce i mimo, ta chromosféra i mimo to zatmění slunce. Pořídíte si sluneční spektrum, to je to, co vidíte vlevo, a vidíte tam různé spektrální čáry. Ta velmi tmavá spektrální čára je čára vodíku H alfa. Proč je tmavá? No, tmavá je proto, že letí ta fotosféra, která je dole, svítí všude, na všech vlnových délkách, ona vlastně září kontinuálním zářením, vlastně plankovským zářením tělesa o teplotě 5780 Kelvinu, takže na všech vlnových délkách. Jenomže nad tím viditelným povrchem se nachází oblaky plynu a plazmatu, čili buď plynu neionizovaného, nebo teda ionizovaného plynu plazmatu. No a jak jsem ji říkal, ta nejtenčí vrstvička je vodík. No a ten vodík
pochopitelně, když přiletí foton na vlnové délce odpovídající té čáře alfa, tak ten vodík ho pohltí a ten elektron vyskočí na tu vyšší hladinu. Tomuhle se říká rezonanční excitace. Jo? To znamená, že při správné vlnové délce vy excitujete ten vodík a vyhodíte to na vyšší hladinu. No, takže tam něco chybí. Ten vodík vlastně filtruje to světlo, které je pod tím. No jo, jenomže ten elektron tam nezůstane. On skočí zpátky a on to vyzáří zase na stejné vlnové délce. No jo, jenomže vy řeknete, fajn, no dobře, já jsem to pohltil, on to pohltil, vyzářil, tak se nic neztratí. Není to tak. Ten foton, co letěl k vám, byl pohlcen, ale vyzářen do všech možných směrů. Jo? Takže výsledek je takový, že skutečně ten vodík způsobí, že jsou tam tmavá místa a to jsou ta místa, kde je hodně toho neutrálního vodíku, čili jakási hustá oblaka, která absorbují to světlo. Takže když se podíváte třeba tady na toto místo, jo, tak tady tento oblak je vlastně ta protuberance, kterou můžete vidět zářit na okraji slunce, tak když se promítá na sluneční povrch, tak se tomu obvykle neříká protuberance, ale filament, ale to je pouze jako názvoslovné označení, nic víc. Ale je to totéž. Kdyby se to totiž promítalo na okraj toho slunce, tak by to svítilo. No proč by to svítilo? No protože to máte proti černému pozadí. No a to světlo, které tam dopadá, to vyzáří. Takže když si potom složíte tyhle dva obrázky dohromady, tak tam máte ve skutečnosti dva obrazy. Jeden je negativní, který ukazuje, kde je toho vodíku nejvíc, jo? A naopak druhý je pozitivní, tam, kde to svítí, je toho vodíku nejvíc. Akorát, že aby takovýhle obrázek vznikl, tak to nemůžete jen tak pořídit filtrem, který dáte na tu čáru H alfa, ale musíte pořídit obrázky dva, jeden s krátkou expozicí, který ukáže tady ten povrch, nebo to, co je těsně nad tou fotosférou. No a ta svítící oblaka, ty protuberance, které jsou kolem, musíte pořídit delší expozici a musíte to vhodně smontovat dohromady. Jo? A tím vznikne tady tento obrázek. Takže tímto způsobem lze pozorovat záření vodíku. Samozřejmě podobný obraz by šlo udělat i v čáře H beta, H gamma a nesvítí tam jenom vodík, svítí tam třeba i helium, takže ve žluté části spektra by se dalo podobně manipulovat i s heliem. Ale o tom nechci hovořit, já bych postoupil trošičku dál, postoupil bych do sluneční korony. Sluneční korona je jakási další vrstva nad tím sluncem, řekněme v uvozovkách sluneční atmosféra, která ovšem nemá žádné rozumně definovatelné hranice. Dnes se používá pojem heliosféra jako sféra vlivu našeho slunce a ta sahá velmi, velmi daleko. Jo? Jestli víte něco o projektu Voyager a kosmických sondách, které startovaly v roce 76 a doteďka se s nimi udrží spojení, tak ty už jsou těsně za hranici té heliosféry a ta heliosféra sahá tak asi do oblasti 100 astronomických jednotek, jo? Čili 100 krát 150 milionů kilometrů, to je nějakých 6,5 miliard, říkám to dobře, ne, to je daleko víc. No prostě z hlavy to nevynásobím, to je jedno. Prostě v každém případě velmi daleko. No a ta sluneční korona je jakási plazmatická obálka slunce, která je z převážné části opravdu ionizovaná, a je nesmírně subtilní, takže ji pozorovat ve viditelné části spektra lze v podstatě pouze za úplných zatmění slunce. Existuje i možnost pozorovat i z kosmického prostoru, pak na to ale potřebujete zařízení, kterému se říká koronograf, což vypadá docela jednoduše, prostě vezmete dalekohled a dáte přes něj clonu, která hraje jaksi roli toho měsíce, ale tahle věc má docela nepříjemný háček. Světlo je bohužel vlnění a to vlnění se ohýbá na okraji té clony, takže ten obraz je těžce poškozený difrakci. Takže ta clona musí být ale o hodně větší než to slunce, abyste něco viděli, pokud ta clona není někde úplně šilně daleko. Jo? Teď už se mnoho let připravuje projekt Evropské kosmické agentury, který se jmenuje Proba 3, což má být kosmická sonda, která má vytvářet něco jako umělé zatmění měsíce, že bude vlastně se skládat ze dvou částí a ta druhá část
bude vzdálen asi 180 metrů. Od té první bude dělat ten umělý měsíc, ale pořád se ještě nedá říct, že to je dost daleko, aby ta nebyla jako příliš velká difrakce. A za další moc dlouho to fungovat nemůže, protože je vám jasný, že zákony fyziky bohužel znemožňují, aby to obíhalo, takže ten měsíc bude trvale zastíněn. Jo? Co je na vzdálenější dráze, obíhá bohužel pomaleji, než to, co je na blíži. Jo? Takže to bude fungovat jenom poměrně krátkou dobu, protože je to energeticky náročný, snad jeden rok. No. Ale vrátíme se tedy k tomu úplnému zatmění slunce. To skutečně umožňuje pořídit takovéhle obrazy, jaké teď vidíte. To je asi vůbec nejlepší obraz, který jsme tady pořídili. Byl pořízen na vrcholu hory, která má krásný název Whiskey Mountain. Je v Rocky Mountains. A tento obraz je pořízen v roce 2017. A je to složení na tak asi 250 různých obrazů, jo, aby se dalo toto vyrobit. Či není to úplně jednoduchý vyrobit takovýhle obrázek. Ale teď se vraťme k tomu pojmu teplota a jak je to s tou teplotou nad tím viditelným povrchem. Pod tím povrchem jsme si to vysvětlili, jo, že to klesá z těch 15 a něco milionů kelvinů až na těch 6 tisíc. A teď se podívejme, jak to jde dál nad tím viditelným povrchem. No, dostanete tady tento obrázek. Tak to, co máte na vodorovné osi, je vzdálenost v tisících kilometrech, čili vidíte, že to není moc daleko 20 tisíc kilometrů, jo, vzhledem k průměru slunce 1,4 milionu. Jo. No a na svislé ose opět v logaritmické škále máte teplotu. A ten průběh, jak vidíte, je docela překvapivý. Na jedné straně, na té fotosféře, na tom viditelném povrchu, je ta teplota asi těch 6 tisíc kelvinů. Pak to v té červené vrstvičce, kterou jste viděli v té chromosféře, postupně klesne celkem nepřekvapivě až na teplotu, řekněme, 4500 kelvinů. A pak to začne příšerně růst a už ve vzdálenosti nějakých 20 000 kilometrů se pohybujete nad 1 milionem kelvinů. To samo o sobě vypadá dost divně, jo? Proč tomu tak je. Jenomže, prosím vás, tenhle tento obrázek je asi jeden z nejvíce matoucích grafů, který vám dneska ukážu, protože on má svůj docela zásadní problém. Ona totiž není teplota jako teplota. Kdo studujete fyziku, tak nevím, jestli vám pojem teploty sympatický. Jako matematik vám můžu říct, že teplota mi sympatická není. Prostě z toho důvodu, že má několik vzájemně neekvivalentních definicí a jako matematik si vnitřně nedovedu zdůvodnit, jak to spolu souvisí. Jo? Může to souviset s mými neznalostmi. Jo? Ale jako matematik chápu minimálně 4 teploty, které jsou tady popsány na vrchu. Termodynamická teplota, ta je vůbec nejlépe vysvětlitelná. Ta je totiž založena na přenosu tepla. Pokud máte dvě tělesa, která jsou v kontaktu, to znamená, je mezi nimi možný přenos tepla, tak ta tepelná energie teče z jednoho tělesa na druhé. No a tím je dán směr, odkud kam teče ta energie, takže můžeme definovat, co je teplejší. Jo? No a teďka tím se dá definovat vlastně relace větší nebo rovno. Jo? No a když platí obě dvě ty relace současně, tak je tam rovnítko a vznikne ekvivalence. Jo? A ta vám rozstřídí všechna tělesa na ekvivalentní stavy. No a ekvivalentní jsou ta tělesa, kde nic neteče mezi nimi. No a těmto jednotným teplotním stavům přiřadíte číslo, kterému se říká teplota. No a teď už zbývá jedině to dodržet tu relaci uspořádání, čili musíte ta čísla vzít z reálné osy tak, abyste zachovali relaci uspořádání, což v tomto případě jednoduchý na reálné osy uspořádání už definovaný je. Takže tato teplota je jednoduchá, pak už se zvolí jenom nějaké jednotky, to už je detail. Druhá teplota je vám určitě taky sympatická, tu už znáte ze střední školy, kde vám řekli, že je to střední kvadratická rychlost. Teplota. To střední kvadratická rychlost je vlastně průměrná kvadrát rychlosti. No a protože víte, že kinetická energie je půlem V na druhou, tak se dá dokonce říci, že to je průměrná energie, jakože tam je nějaká konstanta, kterou to budete převádět, aby se děly jednotky. Takže ta druhá kinetická teplota vlastně v tom plynu vyjadřuje průměrnou energii těch částic. Teď je otázka, jestli ty dvě definice jsou ekvivalentní. No tak matematicky rozhodně ne, to jsou úplně rozdílné definice. Jo?
za jistých okolností se dopracujete ke stejným hodnotám, třeba v takovém vzduchu hustoty, která je třeba v této místnosti, zřejmě termodynamická teplota a kinematická teplota nebudou v žádném konfliktu. Jo? No, jenomže teplota, ať již kinematická nebo termodynamická, vyžaduje nějakou metodu měření. No a prostě vy víte, že existují dneska bezkontaktní teploměry, použitelné celkem kdekoliv i v lékařství, a ty nepracují ani s termodynamickou, ani s kinetickou teplotou. Oni totiž pracují s plankovskou teplotou. Ta je odvozena ze záření absolutně černého tělesa, čili vy na různých vlnových délkách si změříte intenzitu záření a nafitujete na to plankovou křivku. No jo, to je další teplota, která zase není ekvivalentní s těma prvníma dvěma. Další průšvih je v tom, že když máte plazma, kde jsou ionty, volné elektrony, volné protony, tak každá ta částice obecně má jinou teplotu. Jo? Čili v tom slunečním plazmatu určitě jinou teplotu mají elektrony, jinou teplotu mají protony a tak dál. A v podstatě žádná z nich se nedá přímo rozumně měřit. Jo? Ta všechna je postavena víceméně na matematických modelech a uvidíte, že ty modely berou v úvahu zastoupení různých iontů. O tom tady budu hovořit a to je právě to, proč je to s těmi ionty tak těžké. Tím se právě zabýváme. No a to ještě, prosím vás, existují pojmy jako zamrzlá teplota, nebudu se detailně tím šířit. No a pak přijde už jako pro mě jako matematika úplná zvrhlost, třeba anizotropní teplota, protože pokud máte ustálený tok nějakých částic, tak samozřejmě v každém směru máte jinou teplotu. Jo? To už je vůbec karedy. Jo? Takže prosím vás, ty spodní teploty vynechme a zůstaňme jenom u té termodynamické kinetické teploty. Jo? Tak prosím vás, jak teda je to v té sluneční koroně? No tak dokud se pohybujete v blízkosti té fotosféry, nebo na té fotosféře, tak rozhodně můžete mluvit o termodynamické teplotě. Tam by se dal strčit teploměr a změřit to. To nikdo neudělal, takže ta teplota je stejně plankovská, protože je nafitovaný záření absolutně černého tělesa na záření slunka a z toho se dostane ta hodnota, co jste viděli. No jo, ovšem, jak je to dál v té koroně? Tam totiž, prosím vás, ta hustota klesne natolik, že ta termodynamická teplota nemá vůbec žádný smysl, protože tam není vedení tepla. Takže tam už můžete mluvit jenom o kinetické teplotě, ale má to ještě další problém, je to všecko ionizované, takže je tam plazma, takže musíte hovořit o kinetické teplotě, ale nějaké částice. Čili my tady budeme mluvit o kinetické teplotě elektronu. No a teďka si myslím, že jsem v tom udělal dostatečný chaos, protože já na jedné straně teda tvrdím, že jsou tady různé teploty. Na ten povrch slunce má 6000 Kelvinů, což je ta docela slušná teplota, že jo? No a teďka tam nahoře je 1 000 000 Kelvinů, je tam strašný hic, nebo jak to tam vlastně je? No prosím vás, tady teď nezbývá nic jiného, než se vrátit ke kořenům, co to teplota vůbec je. Prosím vás, to jsem si přečetl v úvodní kapitole jedné učebnice fyziky, a tam je napsané, že teplota je v obecném významu vlastnost předmětu a okolí, kterému člověk je schopen přiřadit pocity studeného, teplého, horkého a tak dále. Jo? Takže prosím vás, je v té koloně horko nebo zima? To se dá zjistit jedině experimentem, musíte tam vyslat kosmonauta. Takže tady prosím vás už vidíte brněnský kosmodrom. Je pozoruhodné, Brno je určitě jediné město na světě, které má kosmodrom na centrálním náměstí. Jo? To prosím vás, ale je známka vysoké kvality, protože věří své technice. Jo? Všichni ostatní to dávají do opuštěných míst, kdyby to třeba bouchlo nebo takhle, tak aby to nezpůsobilo velké škody. Zatímco tady v Brně to prostě jako funguje. No, obhospodařuje to Crocodile Space Agency. A tady teď vidíte první experiment vypuštění kosmické sondy z kosmonauty přímo do sluneční korony. Takže zde už vidíte první start kosmonautu do sluneční korony. No a teď ještě musím zdůvodnit jednu důležitou věc, že totiž kosmonauté, aby nám mohli sdělit ty pocity, tak musí jaksi komunikovat s řídícím centrem. No a jak již bývá zvykem, američtí kosmonauti komunikují pochopitelně v angličtině, ruští kosmonauti v ruštině, no a brňáci jedně brněnské hantec. Takže prosím vás, pokud některé ty pojmy vám nebudou úplně jasné, tak pokud máte kolegu, který je z Brna, tak se zeptejte, on vám to přeloží, jo? Takže tady máte prvního kosmonauta, který se dostal do sluneční korony a sděluje vám své pocity. Jo? Takže
To je prostě kosmonaut, který je ve sluneční koroně ve vzdálenosti asi 150 tisíc kilometrů. A je to stav těsně před jeho ionizací. On se teda nejprve vypaří a potom se stane součástí plazmatu korony. Jo? Takže vidíte, že tady je jeden problém. Na něj totiž dopadá přímé sluneční záření a to je špatně, protože on je ohřát, vypařen a vlastně nikoliv jako tím tepelnou energii, která se nachází ve sluneční koroně, ta je tam zanedbatelná. Jo? Tam je podstatné to, že na něj dopadá sluneční záření, třeba infračervené záření, které ho ohřeje a chudák to nepřežije. To ani brněnské tvrďas to nedá. Jo? No a teďka tady máte druhého kosmonauta a ten je prostě odstíněn od slunce nějakou clonou. Čili tam zabráníte tomu, aby na něj dopadalo to přímé sluneční záření a tam není co řešit, ten kosmonaut zmrzne. Okamžitě zmrzne, protože i když v té koroně je teplota 1 milion kelvinu, tak žádný přenos tepla tam není. Tam je takový vakuum, že to je jedno, jestli je tam 1 milion nebo 2 kelviny, to je úplně bůřt. Prostě v každém případě kosmonaut chudák zmrzne. Tady bych si dovolil teď jako těžkou kritiku Crocodile Space Agency, protože není opodstatnitelné, aby u jakýchkoliv vědeckých objevů docházelo ke ztrátám na lidských životech. A v tom prvním případě toho kosmonauta, co se vypařil chudák, tak tam je vina jednoznačně na Crocodile Space Agency, protože špatně zjistili hodnotu zářivého výkonu slunce, což vzniklo tím, že to hledali na Facebooku. Jo? Ten druhý kosmonaut, tamto jeho smrt má na svědomí jednoznačně Čína. Totiž oni chtěli, ta Space Agency, koupit dostatek litia na výrobu kvalitních litiových baterií, aby mohli topit, ale litium nesehnali, protože všechno koupili z Číňani a vyrábí z toho ekologické německé baterie do aut. Jo? Takže tím pádem chudá kosmonaut to nepřežil. No, takže teď se vraťme zase z kosmonauty zpátky na skutečný výzkum sluneční korony a podívejme se, co se vlastně v té koroně děje. No a to, co je kolem slunce, lze rozdělit na tři složky, které jsou velmi dobře definovatelné a každá má jiné vlastnosti. Jsou to K-korona, E-korona a F-korona. Já vysvětlím, jak se k těm pojmům dojde. Toto máte obrázek sluneční korony, do které bylo vloženo slunce. Jo? Čili to je tam sluneční fotosféra, ta tam původně nebyla, tam byl měsíc, to bylo přizatměné slunce, ale já jsem tam kopíroval sluneční fotosféru. A teďka udělíme si spektrum těch jednotlivých částí. No, když udělám spektrum té fotosféry, tak dostanu spojité spektrum a v něm obrovské množství černých absorpčních čár. Jak se tam dostali, jsem vysvětloval. Jo? Vysvětloval jsem tam to vodíku. Těch čár jsou tam tisíce, stovky je možná málo, tisíce. Jo? Prostě všechny možné prvky tam mají své spektrální čár, takový železo tam má stovky čár a tak dále. Jo? Budeť by ne, ono je, to má 26 elektronů, když si představíte, kde to všude může všechno přeskakovat a tak dále. Takže těch čár je opravdu obrovské množství. No a teďka, když byste si udělali spektrum nikoliv té fotosféry, ale udělali si spektrum někde tady v tomto místě, to znamená toho světla, které je v té koroně, tak zjistíte, že tam vůbec žádné čáry nejsou. Prostě místo prostě toho čárového spektra dostanete dokonalý kontinuum, ve kterém, když to budete hodně dobře zkoumat, dvojice emisních čár. Čili vlastně je to součet dvou spekter. Vlastně spojitého spektra a ještě k tomu tady tohoto čárového spektra. Oni jsou tam ještě nějaký velmi slabý čáry, ale ty můžete úplně zanedbat. Takže v podstatě dvou výrazných spektrálních čár. A když budete dostatečně daleko od toho slunce, tak je zajímavé, že zase získáte úplně spektrum té fotosféry. Jo? Či toto spektrum a toto spektrum je identické. Jak je to možné a jak ta spektra vlastně vznikla? Nejprve si vysvětlíme, jak vzniklo to spektrum, ve kterém nejsou viditelné žádné spektrální čáry.
Tato složka se nazývá K-korona, což je od spojitý, kontinuální. Asi vás překvapuje, proč tam není C, což by v angličtině asi mělo být, ale ono je to z němčiny kontinuálních, jo? Čili prostě proč je to německé, já nevím, na to se mě neptejte, jo? Ale v každém případě je tam K. No a teďka v té koroně nic nesvítí. To je odražené světlo fotosféry, čili když máte úplné zatmění měsíce, kde ten měsíc zakryje to slunko, tak jak to, že my vůbec něco vidíme? Protože pokud by tam byl prázdný prostor, tak nemůžeme vidět nic, protože ten světelný zdroj je zakrytý. Čili v té koroně musí být něco, co odráží sluneční světlo, co rozptiluje. Čili musí tam být něco jako mlha, jo, která je kolem toho slunce. Ale co tam je? No, na to se dá získat poměrně jednoduchá odpověď, na kterou už přišel Joseph Thomson, což je objevitel elektronu, někdy kolem roku 1925-30, jo, elektron byl sice dřív, ale odpověď na tu otázku, kde se tam bere to světlo, pochází asi z této doby. On vycházel z tohoto předpokladu. Slunce se skládá převážně z vodíku. Ionizovaný vodík, který je v té koroně, jsou volné protony a volné elektrony. Čili to světlo se musí odrážet buď od volných protonů, nebo elektronů, nebo obojích současně. No a teď vás bude zajímat jedno číslo, to je účinný průřez té částice. Čili si představíte matematický model, že elektron nebo proton je kulička, chcete ping-pongový míček nebo kulečníková koule, a vy se do ní snažíte strefit projektilem, což je ten foton, tak záleží na tom, jak je ta kulička velká. No a tomu průměr, tomu se říká jaksi odborně účinný průřez. No a ten Thomson odvodil takovýhle nádherný vzoreček, který vede k poměrně zajímavému výsledku, který hrubě odporuje takovému tomu selskému rozumu, když jste přesvědčen, že když je něco těžší, tak to musí být nutně větší. Jo? Totiž ten vzoreček, jak je velký ten účinný průřez, vypadá takto. Toto je konstanta, která je nezajímavá. My chceme srovnávat, jaký je účinný průřez protonu a elektronu. Jo? No ale, ať už to řekneme pořádně, tak 6π je úplně jasný, toto je permitivita vákua a toto je rychlost světla na čtvrtou. Jo? Takže toto je konstanta, ale strašně zajímavý je tento zlomek. V čitateli je náboj na čtvrtou, ale to je taky nezajímavý, protože náboj na čtvrtou u protonu a elektronu je stejný. Takže i čitatel zlomku je stejný. Takže se liší jenom jmenovatel a tam je hmotnost na druhou. No a protože vidíte, já jsem to schválně našel přesně to číslo, jo, že proton je 1836krát asi těžší než elektron, takže když z toho vezmete kvadrát a zjistíte, že to je ve jmenovateli, tak zjistíte, že ten proton je asi 3,4 milionkrát menší než elektron. Jo? Takže ta kulička toho protonu je strašlivě malá proti tomu elektronu, takže když řekneme, že to světlo se odráží výhradně od volných elektronů, tak je to v podstatě pravda. Jo? Ty protony tam můžete úplně zanedbat. Takže ta mlha kolem slunce jsou volné elektrony, na kterých se odráží to světlo. No a teď se podívejme, co se stane, když přiletí foton, vrazí do té kulečníkové koule, ten foton, to je taková ta vlna, co tam jako přiletí, trefí se do kulečníkové koule, to je ten elektron, to je to červený, kulečníková koule odletí pryč, čili část své energie ji předá, no a pochopitelně odrazí se ten foton a ten foton musí mít ale delší vlnovou délku, čili nižší energii. No, jenomže výpočet, který tady máte, který je postaven na tomto matematickém modelu s tou kulečníkovou koulí, který je v tomto případě velmi dobře použitelný, to je vlastně pružná srážka, jo, tak zjistíte zajímavou věc, že pokud by se ten foton trefil jako centrálně, že byste se trefili přesně do středu té kuličky, tak ten posun té vlnové délky, to znamená ta ztráta té energie, bude tak malá, že dojde k posunu do delší vlnových délek o 2,43 × 10³ nanometru. Když si vezmete, že viditelné světlo je někde mezi 400 a 700 nanometry, tak ten posun je tak malý, že můžete říct,
že to světlo zůstane tak, jak to bylo, když to světlo dopadalo. Čili ten odraz od těch volných elektronů v podstatě nemá téměř žádný vliv na spektrální složení toho světla. Jo? Nepatrně ho posouvá k dlouhým vlnovým délkám, ale tento posuv je úplně zanedbatelný. Prosím vás, toto je takzvaný Comptonův jev, fyzici to asi znají. Ten Comptonův jev je zajímavý teprve, kdybyste byli u hodně krátkých vlnových délek, třeba v gamma záření nebo rentgenovém záření, tam už ten posun bude hodně velký, jo? Ale tady je relativně velký vůči té vlnové délce. Tady je to zanedbatelný. No jo, ovšem je zde ještě jeden jev, který vůbec zanedbatelný není. Uvědomte si, že v té sluneční koroně jsou elektrony, a ty elektrony mají teplotu více než 1 milion kelvinu. Při této teplotě zjistíte, že se pohybují rychlostmi, které jsou, teď nevím, jestli to řeknu správně, ale modus, čili maximum, kdybyste vzali vlastně Maxwellovo-Boltzmannovo rozložení rychlosti, tak zjistíte, že maximum je někde 800 kilometrů za sekundu nebo něco takového, jo, při té teplotě. No, takže, když si uvědomíte, že rychlost 600 kilometrů za sekundu toho elektronu, do kterého se trefuje ten foton, způsobí doplerovský posuv 1 nanometr, tak to je posuv opravdu značný. Když ten elektron letí k vám, tak se to posune při rychlosti 600 km za sekundu o 1 nanometr do modré části spektra, když letí od vás, tak do 1 nanometr do červené části spektra. No, k čemu dojde? Ty spektrální čáry, co byly nahoře, se rozmažou. Jo? Čili to spektrum, co je nahoře a dole, je vlastně to též, akorát, že rozmazané, a matematicky na to byla tím pádem použita operace, která se říká konvoluce. Jo? Konvoluce s určitým jádrem, a to jádro je závislé na teplotě, čili na rychlosti těch elektronů. No a tak vznikl ten název K-korona, že tam je spojité spektrum. No, teďka, když se díváte tady na ten obrázek, co vlastně vidíte? No tak dobře, vidíte světlo, které se odráží od volných elektronů, jenomže volný elektron je částice, která je elektricky nabitá, no a ta si nemůže lítat, kde se jí zamane, že jo? Působí na ní magnetické pole. No a jak ona se pohybuje? No tak, pokud byste si představili rovnou siločáru magnetického pole a pokud vyšlete ten elektron kolmo k té siločáře, tak ji bude obíhat po kružnici. Pokud ho pošlete podél té siločáry, tak podél ní poletí po přímce. No a pokud ho pošlete pod obecným úhlem, tak vám vytvoří šrobovici, kterou bude obíhat tu siločáru. Takže všechny ty elektrony, co tam jsou, po šroubovicích pěkně obíhají siločáry toho magnetického pole. Jak je ten šroub velký? Při intenzitách magnetického pole, které tam je, ten šroub má velikosti od průměru centimetru po nějaký metry. Jo? To už by musela být teda příšerná rychlost, aby ten šroub byl větší. Jo? Oni jsou tam samozřejmě relativistické elektrony a tak dále, těch je tam naprosto zanedbatelné množství. Takže při těchto intenzitách magnetického pole a těch rychlostech, co se tam vyskytují, když si řekneme, že se na to koukáme ze vzdálenosti 150 milionů kilometrů, tak pak můžeme klidně říct, že ty elektrony lítají po siločárách magnetického pole. To, že to obíhají po nějakém šroubu, to se dá při té vzdálenosti zanedbat. Takže to, co vidíte, vidíte magnetické pole Slunce. Jo? Je to prostě metoda, jak pomocí elektronu vizualizovat něco, co se vidět nedá, jo? Protože to pole vidět nemůžeme. Jo? Prý jsou nějací ptáci třeba, kteří se řídí magnetickým polem a údajně vidí magnetické pole, ale my tuto schopnost nemáme. Jo? A stejně by nic neviděli, protože by museli ve sluneční koroně a tam by dopadl ten kosmonaut. Jo? Takže jediná možnost teda je, že nám to někdo zvizualizuje. Jo? Klasika jsou železné piliny, papír, magnet, znáte ze školy. Jo? Takže něco podobného ve sluneční koroně, ale funguje to na elektronech. No, všimněte si, jak výrazně se liší ta sluneční korona při různých zatmněních slunce, která jsme pozorovali po více než vlastně 20 let. No a souvisí to s takzvaným slunečním cyklem, to by byla samotná kapitola, o které tady nechci hovořit, ale důležité je, že to slunce je někdy bouřivé, někdy klidné, či toto je třeba ze stádia, kdy to slunce je poměrně klidné, jo, rok 2019.
Naopak tady toto je obrázek z roku 2013, což bylo v maximu sluneční činnosti. Já se ještě vrátím k tomu původnímu obrázku. Tady určitě nebudete mít menší pochybnost, kde ten magnet má severní a jižní pól. Jo? Tady je to určitě ani člověk, který to tomu hodně rozumí, zřejmě nepozná, protože to pole je velmi komplikované. To pole se velmi výrazně mění, cyklicky se mění z důvodu jakéhosi dynama, které generuje to magnetické pole. Opět se tím nechci zabývat, protože to bych zašel příliš daleko a byli tady příliš dlouho. No a teďka, když se díváte tady na ty obrázky, tak vlastně tady je úžasná věc. Vy máte k dispozici magnetické pole slunce, můžete se na něj kouknout, teda na neštěstí pouze 2D průměr, že jo? Ale můžete to pole vidět. A dnes existují možnosti modelovat to magnetické pole na základě znalosti povrchového magnetického pole v té fotosféře. A to se dá řešit tím Zemanovým jevem, to jste viděli, jo? Že tam se dá poznat intenzita magnetického pole. No a právě toto je první část našeho výzkumu, kterou se právě už nějakou dobu zabýváme, že spolupracujeme se skupinou, která je teda ve Spojených státech, kterou vede Zoran Mikić, a ten společně se svými kolegy vytváří vlastně modely magnetického pole slunce. No a teď vám ukážu, to jsou teda skuteční obrázky, jo, to je třeba rok 2015, jakýsi přechodový stav mezi maximum a minimem. Ukážu vám, jak lze to pole generovat. Jo. Toto je publikace, kterou jsme celkem v nedávné době procpali až to dát Nature, a ta ukazuje, jak dobře se dá generovat magnetické pole, ten vzhled té sluneční korony na základě znalosti povrchového magnetického pole slunce. A teďka, abyste věděli, jak komplikovaná je to úloha, to, co vidíte tady vlevo nahoře, to je skutečný pohled na magnetické pole slunce, který jsme vytvořili. A to další, co vidíte, jsou modely toho pole, ale pozor, vytvořené jednu otáčku toho slunce před tím úplným zatmíněním. To slunce se otočí dokola přibližně za 28 dní. Ono se netočí jako tuhé těleso, jo? Takže se nedá říct přesně, jaká je rotační doba slunce. Ale prostě těch 28 dní předem se vzalo povrchové pole. No a všimněte si, jak dokonalá je ta predikce. Tady vidíte prostě skutečnost, tady vidíte model a tady vidíte spočítané siločáry toho magnetického pole. Ovšem je to úloha pro superpočítač a ten výpočet trvá, já nevím, asi 2 dny, jo, a je to prostě spočítáno na, myslím, trojrozměrné matice, myslím, 256 pixelů na třetí, nebo tak, jo. Čili ten model není příliš detailní. Ale i tak je to obrovský úspěch, že vlastně se dá modelovat to pole slunce a dá se i předvídat dostatečně předem. No, ovšem ono tady analýzou těchto obrázků se dá zjistit spousta dalších zajímavých věcí a nám se podařil jeden takový docela zajímavý objev, který se dostal až na titulní stránku Nature. Vysvětlím vám, prostě jedná se o jakousi strukturu, kterou tady možná vidíte. Vrátím ten předešlý obrázek. Možná, že tady vidíte takové smyčky. Je to poznat trochu? Jo, kromě těchto rovných čar jsou tam ještě jakési smyčky. Jo? A já jsem to tady se snažil trochu zvýraznit. Možná ty smyčky jsou vidět trošičku víc. No a tenhle obrázek pochází z roku 2008. No a mně se podařilo někdy, to zatmění bylo někdy v létě, a někdy prostě na podzim jsem viděl tady tento obrázek a nechápal jsem, co ty smyčky jsou. Nevěděl to nikdo další, ani teda ta paní profesorka Habal, se kterou teda spolupracuju. No a prostě já jsem vymýšlel spoustu naprosto nesmyslných teorií, ve kterých jsem jí stále dokazoval, že vůbec nechápu fyziku, protože například jsem tvrdil, že to jsou právě ty šrouby, jo, které vznikají při obíhání těch elektronů podle těch siločar. No, dalším výpočem jsem zjistil, že by musel letět rychlosti asi 0,99 rychlosti světla a podobně. Jo, čili prostě jeden fyzikální nesmysl za druhým jsem prostě vymyslel. Ale nikomu se to nedařilo prostě vysvětlit. No a v roce 2009, což je vlastně rok po tom zatmění,
nastala velmi kuriozní věc, kterou bych nazval typická ilustrace smíšených pocitů. Jo? Víte, že existují různé blbé vtipy na téma, co jsou to smíšené pocity, ale to bych vám taky řekl smíšené pocity. Prostě mně přišel e-mail z Nature, že by se tento obrázek měl dostat na titulní stránku. No a teďka já jsem byl v jako naprosto nezáviděhodné pozici, kdo by se nechtěl dostat na titulní stránku Nature, jenomže mně bylo jasné, že já všem tu strukturu ukážu, jo? Že prostě to, s čím si lámeme hlavu a co jsme sami objevili a tak dál, že za nás objeví někdo jiný. Jo? A pak ve mně zvítězilo to, že jsem si říkal, no tak co, no tak jsme to nezlomili za ten rok a tak je to zlomí někdo jiný. No a musím uznat, že grafik Nature odvedl vynikající práci, protože on přesně přes tu strukturu. Ale úplně přesně se trefil a že to tak nádherně zakryl, že to nebylo vůbec vidět. Jo? Takže jo, uznám se, že tady tenhle časopis Nature a tahle publikace mi leze už dostatečně na nervy z toho důvodu, že kdykoliv se o nás píše, tak všichni píšou, že jsme se dostali na titulní stránku Nature. Přitom prosím vás, to je takový vítězství, jako být na titulní stránce Playboy, jo? Nebo něco takového. Jo? Prostě ten Nature je vlastně takový Playboy pro věce. Jo? Je prostě taková, jako... Jo, takový prostě prestižní časopis, ale že by jako člověk, aspoň jako matematik, z toho se nějaký dobrý pocit sem neměl. Jo? Něco jiného, když člověk něco vymyslí, objeví a tak dále, ale to, že se dostane nějakou titulní stránku, to mě takhle jako nějak nebere. Jo? Takže bylo to takový zvláštní, ale nakonec to dopadlo teda tak, že furt se o nás jako mluví, že jsme se tam dostali, ale vlastně nikomu jsme nic nedali a trvalo nám to až do roku 2014, kde se nám podařilo docela dobře vysvětlit, čím to je pomocí matematických modelů, to vydalo hodně práce. Jsou to v podstatě jakési nestability plazmatu. Jo? Určitě některé takové nestability znáte třeba z oblaků, jo? Které jsou vidět na obloze a tak dále. To bylo na dlouhý vykládání. Ale trvalo to opravdu dlouho, protože poprvé jsme ty struktury, nebo já jsem je viděl poprvé v roce 2008 a podařilo se to vysvětlit v roce 2014, ale co je nádherné, jak už jednou ty struktury tam vidíte, tak je už je vidíte na každém obrázku. Jo? I když předtím jsem je tam nikdy neviděl. Jo? To je velmi zvláštní věc lidského zraku, že totiž, když vy budete chtít publikovat nějaký článek třeba z fyziky, a vaše měření budou postaveny na tom, že je to tam vidět, tak vám to každý oponent zatluče, že to prostě není vědecky. To musí být změřený, prostě nějaká matematika v tom musí být. To, že je to vidět, je na nic. Jenomže problém je v tom, že totiž vy jste schopni vidět věci, které tam nejste schopni analyzovat žádným jiným způsobem. Jo? Já vám za chvilinčku ukážu problém, který nám trval 3 roky, než jsme něco, co je vidět na první pohled, byli schopni matematicky zdůvodnit, aby nám někdo ten článek vzal. Jo? Přičemž to zlepšení nebylo žádný. Akorát, že to, co jsme okometricky zjistili, je teď zjištěný něčím jiným. Prostě, jo? Jako nějakou matematikou. No, ještě mělo to zajímavé pokračování. Prostě oni totiž ty struktury, které jsme tam objevili, dostali i svůj název. My jsme se totiž dostali poté, když jsme teda publikovali ten článek o těch strukturách, do Editor's Choice jiného takového prestižního časopisu Science a prostě oni to nazvali Smoke Rings. A prostě od té doby tomu všichni říkají Smoke Rings, jo? Čili my jsme to takhle nenazvali, ale prostě má to i svůj název. On to opravdu vypadá jako kroužky cigaretového dýmu, jo, co vypustil nějaký kuřák. Jo, takže od té doby. A jsou to vlastně nestability plazmatu. Ovšem, prosím vás, nutno podotknout, že prosím vás, nějaký vědecký časopisy, koho to zajímá, že jo, nejdůležitější je prostě tak, kam se dostanete a kde se o vás mluví. Takže vidíte, že my jsme se dostali i do jaksi daleko významnějších publikací, než nějaké Nature nebo Science prostě, jo. Toto, co vidíte, takový ten anglický bulvární tisk jako Sun, jo, a podobně, jo, takže vidíte, že jsme mezi samýma důležitýma sděleníma, jo. A takže tady vidíte, že vlastně to je to, jak můžete tu vědu daleko dotáhnout, jo, nějaké vědecké publikace, nebo high index, nebo to je vůbec nic. No, ale máme i různé úsměvné věci, například, když jsme publikovali tyto obrázky, tak se objevil na internetu jeden článek, který měl tento titulek, jo, že dokonce vzniklo tam sloveso, jo, tak to už jsem se jako docela pobavil s tím. No,
Ale vraťme se zpátky do sluneční korony. Ve sluneční koroně vzniká trvalý tok částic směrem od slunce, kterému se říká sluneční vítr, solar wind. A ten už správně předpověděl Eugene Parker v roce 1950 a v roce 1962 ho potom úspěšně prokázala první úspěšná americká meziplanetární sonda Mariner 2, která původně sice letěla k výzkumu Venuše a Merkuru, a tato skutečně prokázala, že takový tok částic existuje. Zdroje toho slunečního větru a proč ten tok vzniká, je v podstatě teoreticky jasný, ale je tam spousta záhad. No a já vám teď ukážu, že ten sluneční vítr můžete skutečně vidět na své vlastní oči. Je to bezesporu jediný obrázek toho typu, který existuje. Já, když jsem se začal zabývat zpracováním obrazu zatmění slunce, tak jsem se mylně domníval, že ty 2 nebo 3 minuty, co trvá to zatmění, jsou příliš krátká doba, aby se v té koroně dělo něco, co při tom rozlišení, které máme k dispozici, může být vidět. No a jak už to bývá, prostě nejdůležitější je pochybovat, jo. Takže v roce 2017 jsem se svým kamarádem Petrem Maniolem z Německa, což je člověk, který spolu vlastní tu velkou firmu Astelco, která vyrábí takový ty obří teleskopy, tak jsme dovezli zařízení, které umožňovalo pořídit na 2 přístroji současně dostatečné množství obrázků během 12 sekund, které mě umožnili pořídit slušný obraz za 12 sekund. Normálně jsem k tomu potřeboval třeba 2-3 minuty. No a vytvořil jsem z toho animaci a to je animace, která se skládá z 11 obrázků s časovým posunem 12 sekund. Je to naprosto překvapivé, že i na tu vzdálenost 180 milionů kilometrů s rozlišením 1 úhlová vteřina nádherně můžete vidět ten tok slunečního větru. Je zajímavé, že zbytek té korony vypadá naprosto stabilně. No a to vysvětlení je velice jednoduché. V okolí toho slunce jsou siločáry magnetického pole buď uzavřené, jsou to smyčky, a nebo jsou otevřené ven do prostoru. Prosím vás, magnetický monopol nemůže existovat, čili to musí vést od někud někam, jo. Ale for je v tom, že ono to může vést taky přes půlku sluneční soustavy, nebo přes celou sluneční soustavu. Takže u toho slunka to vypadá, jako že to má jenom jeden pol a vede to ven, jo. Ono se to pak vrátí třeba kolem Pluta zpátky, jo, když to přeženo. No a prostě, když jsou ty siločáry otevřené, tak právě kolem nich proudí ven takzvaný rychlý sluneční vítr, protože tam vlastně nedochází k tomu, že by to bylo uzavřené v těch siločárách toho magnetického pole. A právě ten rychlý sluneční vítr tady můžete vidět, tam předtím došlo v důsledku jakéhosi jevu, kterému se říká CME, čili coronal mass ejection, vlastně k otevření těch siločár a to, co vidíte, je tok toho slunečního větru. No a tady bych chtěl upozornit, že my jsme se snažili právě z toho odvodit rychlost toho proudění. Ono by se zdálo, že to 2D nám k tomu nestačí, ale my máme ještě prostě spektra dopplerovská, čili známe i tu složku, která se to pohybuje k nám, jenomže vznikl problém, jak detekovat ten pohyb, jo. Takže kolegyně Jana Hodorová si s tím asi měsíc hrala v tom různé význačné body a tak dál, odvodila poměrně velice přesná čísla, něco mezi 600 a 800 km za sekundu, no ale prostě na článek to nebylo, protože to by nám každý hodil na hlavu, takže nakonec můj doktorant Zdeněk Hrazděra to zlomil teda matematicky a dal dohromady prostě numerickou metodu, která byla schopna ty posuvy nějakým způsobem změřit. No a teďka vrátíme zpátky k tomu obrázku, který už jste jednou viděli. Jak se dá od sebe ta F korona, K korona a E korona odlišit? Tak důležité je, co by se stalo, kdybychom zhasli tu K koronu. Ta K korona totiž vytváří se, vrátím ještě tady k tomuto obrázku, tady to spojitý spektrum a ta E korona jsou vlastně jenom tady tyto čáry, čili my bychom potřebovali tu spojitou složku odfiltrovat. Ta spojitá složka je odražené světlo od volných elektronů, čili to bílé světlo. Zatímco ta složka
prostě čárová, jo, to emisní spektrum je něco, co svítí v té koroně přímo. Či tam jsou nějaké excitované částice, v tomto případě jonty, jak bude za chviličku vysvětleno. No a my se musíme pokusit tu koronu odstranit. No a teď vám ukážu takový unikátní experiment. Já vám tu K-koronu opravdu zhasnu. Uvidíte, že matematicky to není žádná legrace, ale půjde to. To záření tady v těch dvou spektrálních čárách, které jsem na před chvíličkou měl, představují něco mezi 150 až 200 intenzity světla té K-korony. Čili jsou strašlivě slabé. Jo? Čili okem je ta korona bílá, tam nic barevného není. Přesto víte, že tam svítí jedna, to vrátím zpátky, jedna zelená čára a jedna červená čára. Jo? Čili měli byste tam vidět zelenou a červenou, ale to ostatní je 200x silnější, takže nemáte šanci. Ale já vám to zhasnu a můžete se podívat, co se stane. Já to postupně budu zhasit na to K-koronu. A teď už vám tam svítí jenom ty dvě spektrální čáry. No a to, co vidíte, je záření 13x a 9x ionizovaného železa. Toto samo o sobě zní děsivě. Ještě teda k těm dvěma číslům, možná, že víte, proč jsem řekl 13 a 19, že tam, a 9, že tam ve skutečnosti je napsáno 14 a 10. No je to dáno tím, že jednička je neionizovaný prvek. Já to nevymyslel, se k tomu nehlásím, abych tam dal spíš nulu, ale tak prostě můžete proti tomu protestovat, můžete s tím nesouhlasit, je to všechno, co s tím můžete dělat. Jo? No a teďka ta představa, prosím vás, že někde svítí 13x ionizovaný železo, z toho by vám měli hrůzou stávat vlasy na hlavě. Protože představte si už jenom to, že železo je v plynném stavu, je docela nepříjemná představa. Jo? A teď si představte, že to železo někdo oškubal tak, že mu chybí půlka elektronu, jo? Protože železo je 26, jo? V periodické soustavě, takže 13 elektronů, celá půlka elektronu je v čudu, to je strašlivá představa. No a ta představa začne být ještě strašlivější, až vám ukážu následující obrázky. Ale chtěl bych upozornit, že tady to, co vám teď budu ukazovat, jsou opravdu jediný korektní obrázky e-korony na světě, protože všechno to, co je v literatuře obvykle publikované, tak ničemu nevěřte, protože řada lidí podléhá jednomu omylu, který je prostě tak zaužívaný, že jo, to je takový, jako, že všichni tvrdí, že to tak je a už nikdo neřešil, jestli je to dobře nebo špatně. Jo. Totiž lidé, kteří se zabývají astronomií a fotografují takové ty krásné obrázky těch barevných mlhovin a tak dál, tak prostě oni fungují takto. Chci záření vodíku i vezmu H-alfa filtr, který propouští jednu vlnovou délku nebo maličký interval, dám to na to, pořídím obrázek a mám obrázek H-alfa. Fajn. U emisní mlhoviny to funguje, je to akceptovatelný. Tady to ale fungovat nemůže, protože vy máte pod tím spojitý spektrum, který je nesrovnatelně intenzivnější než to záření. Čili jestliže tyto dva obrázky, to jsem si bral náhodně publikaci jednu, jo, tvrdí, že to je železo 14 a železo 10, tak to je rozhodně špatně, protože to je kontinuum s malou příměsí tady tohoto záření. No a teďka vám chci ukázat, jak velký problém je odstranit tu K-koronu. Ukážu to přímo na tom železu 14, na tom 13. Jak se to dělá? Potřebujete dva filtry. Jeden má propustnost přesně na té spektrální čáře a my používáme filtry, které mají pásmo propustnosti 0,5 nanometru. Prosím vás, vyrobit takový filtr není vůbec žádná legrace. Cena toho filtru je srovnatelná s cenou lepšího automobilu. A ten filtr je opravdu těžká duchařina, protože on se musí ladit například teplotou. Když změníte teplotu třeba o 1 stupeň Celsia, tak se vám šoupne propustnost toho filtru nakloněním, jo? Už malé naklonění toho filtru změní propustnost a tak dál. Navíc nesmíte mít příliš velký úhel, který zabíráte, protože vám přichází paprsky pod různými úhly do toho filtru. Čili je to hodně složitá věc. Jo? Hráli jsme si s tím dlouho. Jeden filtr máte na té čáře a druhý dáte vedle do kontinua, tam, kde ta čára není. Takže jeden je na té vlnové délce 35,3, to je to zelené záření. A tady mám 529,0, jo? Čili je to posunutý.
No a teď se podívejte, jak ty dva obrázky se liší. Toto je těch 530. A teď vám to nechám. Jo, změnu tam asi nějakou vidíte, jo, ale vidíte, že rozdíl mezi tím kontinuem a tím filtrem, který je na čáře, je velice maličký. Abyste si dovedli udělat představu, jak malý je to rozdíl, tak tady máte škálu v procentech, kolik procent z toho signálu, který jsme dostali, tvoří ten užitečný signál, to znamená to, co svítí ta čára. No a všimněte si, že v některých místech se to blíží k 50%, jo? Ale ve většině případů je to 10%, 15% a tak dál. A to si vemte, že máte filtr s propustností 0,5 nanometru, to je prostě téměř to nejlepší, co se dá vyrobit. Jo? Mimochodem je to interferenční filtr, který má přes 200 vrstev, jo? Čili je to opravdu docela šílená věc. No a teďka, tady teď přijde ale další nepříjemná věc. Já ty dva obrazy musím odečíst. Takže ono by se řeklo fajn, pořídím obrázek na čáře, pořídím obrázek mimo čáru, no jo. Jenomže vycházím z předpokladu, že to kontinuum je stejně jasné na místě té čáry i nějaký ten nanometřík vedle. No jo, je ten předpoklad správný? No já bych totiž potřeboval vědět, jak vypadá spektrum té K-korony. Ale spektrum K-korony se nedá zjistit, protože v něm je namíchaná i ta E-korona, která mě zajímá. Čili to je bludný kruh, z toho se nedá dostat ven. Ale dá se to udělat tak, že já znám spektrum fotosféry a vím, že to fotosférické spektrum je modifikováno těmi pohybujícími elektrony, čili vím, že je rozmazáno jakousi konvolucí. Takže já můžu vzít konvoluci, jo, to je tady ta druhá závorka. Toto je obraz, který je pořízen na té čáře a ten, jako co je v tom kontinu, ten si musím matematicky vyrobit, protože já neznám, jaká jeho intenzita správná. Tak a tu si vyrobím tak, že vlastně použiju konvoluci na to spektrum. Všem má to jeden problém. Prostě tady vidíte to čárový spektrum a já ho musím rozmazat tak, aby dostal to spektrum té korony. No jo, ale na čem závisí? Na elektronové teplotě. To je rychlost pohybu těch elektronů, jo. Ovšem, ona ta elektronová teplota není všechno. Ty elektrony se taky pohybují systematicky někde, jo. To není jenom chaotický pohyb, jo. Čiže je to velmi komplikovaná věc. Takže já jsem tady jenom jako vytaxoval, na čem všem to závisí. Tak závisí to na teplotě těch elektronů, na pohybu těch struktur, což není vůbec zanedbatelný, jo? Na poměru intenzity a F korony, protože je tam ještě další složka, o které budu mluvit dál. Jo? To je to světlo, které má zase ty čáry. Závisí to na polarizaci světla, protože to světlo té korony je polarizované a zemská atmosféra je polarizační filtr, což je vůbec největší problém na tom celém. Takže nakonec zjistíte, že když máte od sebe odečíst ten obraz na čáře s tím obrazem mimo čáru, tak je tady jakási konstanta dvojité V a ta konstanta dvojité V je opravdu těžká duchařina, jo? A dalo mě to jako dost práce si s tím matematicky hrát, než jsem odvodil jakýsi matematický model, který umožňuje tu konstantu s jistou rozumnou přesností zjistit. No a teď se podívejte, jak se ty těžké jonty teda fakt pozorují. Jo? Tak toto je naše aparatura. Tady vidíte její montáž v roce 2019 na chilské observatoři Solotololo. A tady se teď můžete podívat, jak to vypadá ve skutečnosti. Celý tady to monstrum vzniklo na naší fakultě a hlavním konstruktorem můj kolega Pavel Štahra, jehož obrázek tady za chvíli taky uvidíte, jak dneska bývá dobrým zvykem, tak nezanedbatelná část toho je vytištěna 3D tiskárně, jo? Která se docela nadržala, než to vytiskla. No a toto zařízení, jak vidíte, umožňuje, nebo to za chvíličku vysvětlím, umožňuje pozorovat 7 různých spektrálních čár, tedy nás. Či musí tam být 7 dvojic těch kamer, že na čáře a mimo čáru. Je to řízeno tedy 7 počítači a
Celé to zařízení má teda 7x2, čili 14 interferenčních filtrů, každý v ceně jednoho automobilu, jak jsem říkal. Každý ten filtr musí mít svůj vlastní termostat, který udržuje jeho teplotu, a každý ten filtr se musí kalibrovat, co se týče náklonu, a ten náklon nemůže být úplně nula, protože ten interferenční filtr je zrcátko a vznikaly by tam ghost images, čili česky přeloženo prasátka, jo, která by odrážel ten filtr. Takže seřízení té aparatury, to je kapitola sama pro sebe. No, tady už vidíte, jak ta aparatura vypadá těsně teda před začátkem zatmění slunce, a tady vidíte Pavla Štaru, což je teda tvůrce celého toho složitého zařízení. Zařízení financovala Havajská univerzita, protože to bychom samozřejmě ani náhodou nezaplatili. Ale spolupráce s nimi je velmi sympatická, protože oni mají peníze a my jsme blázni, takže se to dá celkově jako dát dobře dohromady. No. No a tady teď vidíte, jaké spektrální čáry můžeme pozorovat. Já to jsem tady popsal, jo, v tom obrázku, abyste viděli, která dvojice pozoruje kterou spektrální čáru. Čili vidíte, že pozorujem železa 9, 10, 11, 13, 14 a nikl 15. Železo 15 nejde rozumně pozorovat, je v nevhodném místě, kde se toho pletou jiný spektrální čáry, jedna heliová čára, a železo 12 nemá žádnou rozumnou spektrální čáru, jo? Ale jinak je tím pokryto celé spektrum těch spektrálních čár, a teď vám asi řekne, jste si fajn, a když pozorujete železo 9, jaký smysl má pozorovat železo 10, že jo? No a to pochopíte. No, ještě teda, než to vysvětlím, tak jenom bych chtěl ukázat, že dvě z těch čar jsou infračervený, jo? To znamená, ne všecko je ve viditelné části spektra. No a teď bych chtěl ukázat obrázky, které taková aparatura umí pořídit. Samozřejmě, že vznikly složitým matematickým zpracováním, že to už jsou všecko ty výsledky. No ale všimněte si, že ta korona se docela výrazně liší, jo? Na těch různých spektrálních čarách. No a to vysvětlení je zde. Toto je enta ionizační energie železa. Co to je enta ionizační energie? Enta ionizační energie je energie, kterou potřebujete, aby z n minus jedenkrát ionizovaného iontu vznikl nkrát ionizovaný iont. Jo? Čili abyste už ionizovanému iontu odebrali další elektron. Jo? Všimněte si, že ta energie prudce narůstá, jo, když budete zvyšovat ionizaci toho atomu. Navíc si dobře všimněte, což asi si snadno zdůvodníte, že je tam dobře viditelný schod mezi osmičkou a devítkou, to jistě tušíte všichni proč, aspoň fyzici teda. Jo. No ale co je na tom nejzajímavější, že ionizační energie vodíku, to asi znáte z hlavy 13,6 elektronvoltů, tak tahle tato ionizační energie je nepatrná, je sice větší než nutná k tomu, abyste připravili železo o ten první elektron, ale když chcete vyrobit železo 13, tak všechny ty sloupečky musíte naskládat na sebe. Jo, protože vy z jedničky musíte vyrobit tojku, trojku a tak dál. Takže tam vznikne příšerná ionizační energie. No a teď ta ionizace, která tam vzniká, je v plazmatu, a k tomu, aby vůbec takovýmto iont mohl vznikat, potřebujete extrémně vysokou teplotu. No a toto je mimořádně děsivý obrázek, který právě nakonec vedl k tomu, že se zjistilo, jak vysoké teploty jsou v koroně. To, co vidíte, jsou vlastně pravděpodobnosti, hustoty pravděpodobnosti, nebo teda četnosti výskytu iontů v závislosti na teplotě v milionech kelvinů. Jo? Takže všimněte si, že když vezmu třeba to železo 14, o kterém jsem zde hovořil, tak nejvyšší pravděpodobnost je při teplotě 1,8 milionu kelvinu a prakticky je vyloučeno, aby se tam vyskytovalo pod 1 kelvinu. Takže tím, že budete pozorovat jednotlivé ionty, získáte v podstatě tento unikátní teploměr, protože každý ten iont má nějakou takzvanou charakteristickou teplotu, to je ta teplota, při které je nejvyšší pravděpodobnost, že tento iont vznikne. A že ty obrázky se hodně liší, to vám můžu ukázat na těch trojicích. Či tady je například srovnání dvojice železa 10 a železa 11, jo, to jedno je udělané červeně, druhé je azurově, a
vemte si, že rozdíl v ionizační energii je přes 262 elektronvoltů a rozdíl v teplotě je téměř 500 000 kelvinů. Přitom jsou to sousední dvě čáry. No a tady je to ještě drsnější, to je srovnání desítky se čtrnáctkou, tak tam je rozdíl už 1,244 kiloelektronvoltů a rozdíl v teplotě je plný milion kelvinů. Takže vidíte, že tímto způsobem lze měřit tu elektronovou teplotu, protože žádnou jinou tam odvodit neumíme, ve sluneční koroně. No a teď bych se zmínil ještě o tom, jaký smysl má vlastně to naše pozorování, protože uvědomte si, že je to činnost poněkud zoufalecká, protože taková zatmění slunce nastávají tak jednou za dva roky, jeden až dva roky, jo, za století jich tak 60, maximálně 70, jo. Kdybyste si stoupli na náhodně vybrané místo na zeměkouli a řekli zde, já zde budu čekat tak dlouho, než tady bude úplné zatmění slunce, tak budete čekat v průměru 360 let, jo. Ovšem je to tak trochu, jak říkal ten Felix Holzmann, že každý Čech sní denně průměrně půlku kuřete, jo. Tak on říká, že kuřata nejí a tak dále. Jo? No, tak prosím, tady je to podobně. Například v Angole je vesnice, kde měli úplné zatmění dva roky po sobě. A například u nás poslední zatmění bylo koliksi 1830, koliksi, nevím z hlavy, prosím vás. A další bude až v roce 2135, čili vidíte, že spravedlivost žádná není teda, jo, v tomto směru. No. Takže prosím vás, ta zatmění jsou strašně řídká, málo kdy. Pravděpodobnost, že se to podaří, obvykle někdy 50%, někdy horší kvůli počasí. Musíte cestovat kamsi na opačnou stranu země koule do bažiny plné komáru nebo do pouště nebo prostě na Špicberky, kde vás budou honit lední medvědi a zmrznete a podobně. Čili je to činnost celkem taková zoufalecká, taky se tomu proto věnují jenom blázni. Takže proto jsme v tom nejlepší na světě, ale v rámci poctivosti nutno říct, že nejlepší jsme, protože jsme jediní, jo. Jo, takže ono to zní líp, než kdyby řekl, že jsme nejhorší na světě, ale ono to vyjde v podstatě stejně. No, ale proč vám to všecko vykládám? No, protože chci zdůvodnit, že ono to má svůj smysl. I když se zdá, tady z toho, co teď budu vykládat, že to smysl nemá, jo. Tak, tady máte ukázáno, na kterých vlnových délkách svítí slunce a proč. Takže když se kouknete tady na tuto osu, tak je samozřejmě zase logaritmická, tak tady to, co je označené, řekněme, od minus jedničky, jo, je to v nanometrech, jo, či 10 na minus první, čili je to desetina nanometru, až po nějakých 10 nanometrů, to je někam sem, bychom to mohli nazvat rentgenovo záření, jo. 10 nanometrů je považována, pokud vím, někde za hranici měkkého rentgenového záření, jo. Čili tady někde tvrdý rentgenový záření, měkký rentgenový záření, jo. To, co je nad tím výš, se obvykle nazývá extrémní ultrafialové záření nebo EUV záření, jo. Dojdete někam sem a tady je teprve viditelné světlo. To je tento maličký interval, jo, je viditelné světlo. A teď se podívejte, jak se dá pozorovat sluneční korona. Tak toto je záření absolutně černého tělesa při teplotě 2762 kelvinu, což je teda teplota té sluneční fotosféry. Takže toto, co vidíte, je svícení té bílé koule, co máme nad hlavou. V ten moment, jak vám ta koule svítí, tak jste bez šance pozorovat sluneční koronu a potřebujete k tomu clonu nejlépe ten měsíc, čili úplné zatmění slunce. Čili toto je odepsané a pozorování koronografem, jo, že si tam dáte nějakou packu, nějakou clonu, která to tam prostě brání, tak to je jako chabí odvar, jo, to úplného zatmění slunce. No, ale když půjdete tady do těch krátkých vlnových délek, tak tady ta bílá koule nesvítí, ta fotosféra, a můžete tu korunu pozorovat pořád. To je vidět tady na těchto dvou příkladech. Toto jsou obrázky pořízené v rentgenové části spektra, pořídla to legendární japonská družice Joch Koch někdy už v 90. letech 20. století. Toto, co vidíte, je záření tak někde, jak vidíte, kolem toho jednoho nanometru, jo? Plus minus. Jo? A
Pak zde máme další kosmickou sondu, asi dneska nejúspěšnější pozorování Slunce, o které už tady už byla řeč, to je ten Solar Dynamics Observatory SDO. A ta pozoruje tady v této oblasti, což je, řekněme, těsně nad hranici toho rentgenového záření, což je to EUV, jo, ta extrémní ultrafialová část. No a vy můžete takhle nádherně pozorovat tu korunu 24 hodin denně, jo, prostě dostáváte krásné obrázky a ta kosmická sonda SDO funguje od roku 2010 už dodnes. Jo. No a pořizuje takhle nádherné obrázky. Jo. Či toto je třeba obrázek v té daleké ultrafialové části spektra na této vlnové délce, čili 17,1 nanometru. A toto zdaleka není v plném rozlišení. Jo. Tady to vidíte v polovičním rozlišení, jo, či to pořád ještě není v plném rozlišení. Jo, tady to už vidíte v plném rozlišení, či tady rozlišení pod půl uhlové vteřiny, jo, čili jako fantastická záležitost. Ty obrázky se dají kombinovat, jo, zpracovávat matematicky. Dá se tam simulovat fiktivně teplota tím, že kombinujete různé spektrální oblasti. Jo. Čili můžete pořizovat takovýhle obrazy, o těch by se dalo mluvit do hodiny, ještě o něčem úplně jiným. Ty tady ukazují, no, abyste viděli, co ty kosmické sondy jsou schopni udělat při vhodném matematickém zpracováním. S tímhle si teda můj počítač pohrával v kanceláři asi 8 minut, jo, s tím jedním obrázkem, když jsem to teda vyrobil. A teď, když vidíte tyto obrazy, tak vás okamžitě musí napadnout tato kacířská otázka. Ta kosmická sonda SDO posílá na Zem jenom v té daleké ultrafialové části spektra přibližně 1,6 terabajtu dat denně a pořizuje v různých spektrálních obolech každých 12 sekund jeden obrázek. Čili dostanete fantastický prostorový rozlišení, fantastický časový rozlišení. Má teda vůbec smysl jezdit na nějaký zatmění Slunce, vozit tam nějakou strašnou aparaturu, která má daleko horší rozlišení. O tomu nejsme schopni vůbec konkurovat. Ukážu vám, že to není tak úplně jednoduchý. Pokládám řeznickou otázku, co je na tomhle obrázku. Na tomhle obrázku je údajně železo 14. Čili mělo by tam být to, co pozorujeme my, ta zelená spektrální čára. Je ale pozorovaná v daleké ultrafialové části spektra. Čili je to záření stejného jontu, ale na jiné vlnové délce, to znamená jiný seskok z jiné hladiny na jinou hladinu. Jo? Ale v podstatě pozorujete to též. Je skutečně pravda, že je to železo 14? V tom je jeden základní problém. Když půjdete do té daleké ultrafialové části spektra, tak jsou ty spektrální čáry tam příšerně nahuštěny. Toto, co vidíte, to čárkované, je propustnost filtru. A teď si všimněte, kolik různých spektrálních čár tam je. Je sice pravda, že dominantní je tam to železo 14, ale jsou tam i další jiné spektrální čáry. A co je nejhorší, to spektrum vypadá jinak, když je ta korona klidná, vypadá jinak, než když je tam nějaká aktivní oblast v blízkosti slunečních kvrn třeba, a vypadá úplně jinak, když tam dojde k nějaké rekonexi, je tam prostě nějaká erupce. Takže vy vlastně úplně nevíte, co pozorujete. V podstatě pozorujete v podstatě železo 14, ale ne vždycky, a je to přímě sledačeho z jiného. No a teďka, viděli jste ten krásný obrázek, jak jsem vám ukázal, každý jont má svoji charakteristickou teplotu, tak tento obrázek má tady v logaritmické škále, ta předtím byla lineární, já se omlouvám, jo, ale tady je to v logaritmické teplota a tady teď vidíte, jak vypadá prostě intenzita na různých vlnových délkách pro ty jednotlivé spektrální obory, pro ty jednotlivé filtry. Všimněte si, že ty křivky jsou pekelně složitý a žádné z nich nemůžete přijat žádnou konkrétní teplotu. Když to srovnáte s tím krásným obrázkem vpravo, každý jont má teplotu, tak vy nemůžete těm datům z té kosmické sondy přiřadit přesně teploty. Jo? Vy můžete mít pouze různé hypotézy, jo? Můžete to jako nějak se pokusit odhadnout, ale přesné zjištění to není. No a teď je zde ještě další rozdíl. Toto je zase srovnání toho železa 14, náš obraz vpravo z roku 2015 ze Spitzberg a vlevo je přesně ve stejný okamžik plus minus asi 10 vteřin pořízený obrázek kosmickou sondou SDO, na kterých by mělo být přibližně totéž.
Přibližně proto, že říkám, že my přesně víme, že to je železo 14, zatímco na tom levém obrázku je to převážně železo 14. Když se podíváte, tak ty struktury docela dobře odpovídají. Různé ty smyčky, jo, když se kouknete, tahle smyčka je tato smyčka, tak jo, prostě sedí to. Ale je tam jeden do očí bijící rozdíl. Všimněte si, jak na tom levém obrázku intenzita toho záření klesá velice rychle v závislosti od slunce. Zatímco na tom pravém obrázku je ta sluneční korona, to záření vidět podstatně dál. Vysvětlení jednoduché. Rozdíl je v excitačním mechanismu. Zatímco ten obrázek, který je vlevo, je pořízen v daleké ultrafialové části spektra a jediná metoda excitace těch iontů, aby zářili, je kolizní. Čili máte plazma, částice se sráží, při těch srážkách dojde k vyražení těch elektronů, to řeknu lidově, na vyšší hladinu a při tom seskoku na nižší hladinu dojde k vyzáření těch fotonů. Zatímco zde, kromě té kolizní excitace, přichází v úvahu ještě ta rezonanční excitace, nebo jak se tomu říká simulovaná emise, prostě přiletí foton správné vlnové délky, ten iont ji pohltí a pak zase vyzáří. Proč tento typ excitace není možný tady? No, protože tam ta fotosféra nesvítí. Jo? Protože vy se pohybujete na takových vlnových délkách, kde ta fotosféra je černá koule. No, takže je vidět, že ta kolizní excitace je tady méně důležitá, daleko důležitější je ta excitace tím fotosférickým světlem. Takže my můžeme velice daleko pozorovat tu sluneční korunu. No a velmi zajímavé je pak srovnání těchto dvou obrazů, protože tím můžete zjistit, kde dominuje ta kolizní a kde ta rezonanční excitace. No a teď vám ukážu obrázek, který by snad měl být v každé učebnici fyziky, protože vysvětluje, co to je ta excitace slunečním světlem. Všimněte si tyto dva obrázky. Vlevo je železo 13, vpravo je železo 14. Jo? To železo 13 je pořízeno na vlnové délce 1074,7 nanometrů, což už je infračervená část. Když vezmete Planckovu křivku pro tu teplotu té sluneční fotosféry, tak zjistíte, že oproti maximum, když byste vzali, že maximum vyzařování jednička, to je někde v té zelené části spektra, tak tam už je ta intenzita záření něco kolem 34%. Zatímco ta zelená čára, železo 14, je v zelené části spektra v místě, kde je prakticky maximum vyzařování sluneční fotosféry. To znamená, že na tomto obrázku je třikrát, v podstatě téměř trojnásobek, nebo necelý třikrát, jo, ale prostě téměř třikrát silnější excitace fotosférickým světlem. Všimněte si, jak to té intenzity ubývá ze vzdálenosti. Jo? Protože to, co je zde, je prakticky výhradně rezonančně excitovaný, protože tam už je ten prostor prázdný. Tam už ta kolizní excitace nepřichází v úvahu vůbec. Jo? No a teď přijde další náš velice zajímavý výsledek, který je úplně nový, to je článek vlastně z letoška, z jara, kdy se nám podařilo na základě těch dat, které máme, odvodit hranici mezi kolizním a bezkolizním plazmatem. Samozřejmě ta hranice není ostrá, jo? Ale vy tady určitě na fyzice máte vakuovou aparaturu, víte, co je to volná dráha a tak dál, čili dovedete si představit, jaká volná dráha je v té vaší aparatuře, já nevím, metr, nebo kolik to může vynovat, moc fandím. Víte to někdo? Půl metra, jo, no. Prostě to je jako nejčastější vzdálenost, kterou urazí ty částice, než se srazí, jo. Tady ve vzduchu to je žádná celá skoro nic, jo, tady se to sráží furt, jo. No a vlastně to bezkolizní plazma znamená, že tam se to už vlastně nesráží vůbec, jo, že pravděpodobnost, že jsou něco značí, srazí je v podstatě nulová, jo. No a všimněte si, jak blizoučko je to k hranici té sluneční fotosféry, či to černý je sluneční fotosféra, jo, či ta jednička je vlastně jako průměr nebo poloměr slunce, jo. No a to má další zajímavý důsledek. Když vy chcete analyzovat ty ionty železa, o kterých jsem zde hovořil,
tak ono je totiž úplně jedno, jestli to složení těch jontů, ten poměr mezi těmi různými jonty, bude to analyzovat ve vzdálenosti, já se vrátím, řekněme, dvou slunečních poloměrů, anebo u Jupitera, ono to přijde úplně jedno. Jakmile ty jonty jednou opustí, díky tomu slunečnímu větru, tu oblast toho bezkolizního plazmatu, tak už se nikdy nepotkají s elektronem, aby mohli rekombinovat. Čili ten stav se tak říkajíc zachová, anglicky se tomu říká, že je zamrzlý, proto anglicky se tomu říká freezing temperature, že ta teplota odvozená ze složení těch jontů vlastně vám neříká, jaká teplota je v tomto místě prostoru, ale ona vám říká, jaká teplota byla v místě, kde ty jonty vznikaly, protože oni se pak dostali do oblasti bezkolizního plazmatu a tu informaci si nesou provždy. Jo? No a právě nádherně, úplně fantasticky to ilustrují data z kosmické sondy Ulysses, nebo které Odysseus, která obíhala kolem Slunce v letech 1990 až v roce 2010. A ta kosmická sonda byla navedena na naprosto unikátní dráhu, žádné jiné těleso na takové dráze ještě nikdy nebylo. Ona obíhala kolem Slunce téměř kolmo na ekliptiku. Čím se dostávala nad sluneční póly prakticky. To z toho směru ještě Slunko nikdo nikdy nepozoroval. Jo? Jak ji vypustili, to bylo zajímavé. Oni ji vypustili nejprve k Jupiteru a pustili ji tak říkajíc pod Jupitera a ona vlastně ten Jupiter změnil její dráhu, takže ji změnil na téměř kolmo k ekliptice. No a tento obrázek ukazuje, když vezmete tu bílou křivku, jak daleko byla ta kosmická sonda od Slunce. Jednička je jedna astronomická jednotka, čili to je Země. Byla vypuštěna ze Země, to je tady tohle místo vypuštění. A teď si všimněte, že ona obíhala ve vzdálenosti jedna až něco přes 6 astronomických jednotek, čili obíhala vlastně ve vzdálenosti mezi Zemí a Jupiterem asi přibližně. Jo? Někdy byla přibližně ve vzdálenosti Země, někdy ve vzdálenosti Jupitera. No a ta druhá křivka, která má to měřítko tady, to je tam bledě modrá, tak ta říká, jaká byla ekliptikární šířka, čili nula znamená, že byla v rovině ekliptiky a kdyby tam byla 90, tak je nad polem Slunce. Jo? Takže všimněte si, že byla v různých vzdálenostech a v různých výškách nad ekliptikou. No a tento obrázek je docela šokující. To, co vidíte dole, jste už viděli, jo? To je ten stejný obrázek. A nahoře máte složení jontu železa. A je to tak, že na té vodorovné ose je, kolikrát ionizované železo to je. Jo? Ona to měřila velice jednoduše, ona zjišťovala, jak se zakřivují ty jonty v elektrickém poli, jo? Čili vlastně podle toho vlastně dělala to, čemu se říká vlastně jontový spektrum. Jo? A na základě toho zjistila, že se můžete pohybovat prakticky, kde chcete. Nejčastější jont je stejně železo 11. A ta železo 11 má ekvivalentní tu elektronovou teplotu asi 1,1 milionu kelvinu. Takže i u Jupitera můžete zjistit, že nejčastější elektronová teplota ve sluneční koroně je přibližně 1,1 milionu kelvinu. Ovšem vidíte, že se tam vyskytují teda ionty podstatně více ionizované. Jo? No, ten obrázek trochu, teda tady musím říct jistou kritiku toho obrázku, ten totiž v tom obrázku jsou vyneseny průměrné hodnoty toho stavu ionizace během vždycky dvou dnů. To je na vyhazovod zkoušky, protože počítat z rozložení, které není symetrický a navíc diskrétní aritmetický průměr je naprostý nesmysl. Jo? Jo, to máte jako, když vezmete, jaký je aritmetický průměr platu v naší republice, tak zjistíte, že ten aritmetický průměr je o hodně víc mezi tím, než je obvyklý plat. Jo? To je dáno asymetrií té křivky. Takže on ten obrázek je trochu zkreslený, ale já jsem lepší nesehnal. Jo? On nějaký lepší existuje, ale já ho ten nemám. Jo? Ale v podstatě se to zase tak úplně dramaticky neliší. No a teď se můžete podívat teda na to, s čím si hrajeme teď. Prostě snažíme se získat velmi kvalitní obrazy v různých spektrálních čarách. Čili toto je konkrétně železo 11, takhle vypadá železo 14. Já vám takhle překliknu ještě. Všimněte si, jak dramaticky se liší ta korona. No a je to jednoduché. Když vezmete tu železo 14,
tak to jsou hlavně ty magnetické trubice jakoby s těma uzavřenýma siločárama. Čili to vám ukazuje tu uzavřenou korunu. Jakoby, jo? A tady vidíte, to jsou ty siločáry otevřený do prostoru. Jo? To jsou zavřeny vlastně přes půlku sluneční soustavy. No a když vezmete různý jonty, tak z něj můžete sestavovat takovéhle teplotní mapy. Jo? To jsou obrázky, které zatím asi žádný jiný neexistují, než tady tyto. Jo? No a toto je naše práce od roku 2008 teda až do roku 2019, jo? Kdy se nám podařilo tyhle teplotní mapy prostě udělat. No a ještě bych uvedl na závěr pár nějakých objevů, které jsou s tím spojeny. Například se zjistilo, že nad protuberancemi, jo, to jsou takový ty krásný červený oblaka, který jsem zde ukazoval, existují dutiny, říká se tomu coronal cavities, nebo voids, jo, které jsou nad těmi protuberancemi a ty jsou ku podivu vyplněny tím nejteplejším plazmatem. Jo. Či nejstudenější místo ve sluneční koroně je ta protuberance a nad ní se vyskytuje ta dutina, ta coronal cavity, ve které je velmi horké plazma, ale šíleně řídké. Jo? Zatímco to okolní má sice nižší teplotu, ale podstatně vyšší hustotu. Či to je další, asi nejcitovanější náš článek. No a ještě bych ukázal takovou věc, jak se dělají teplotní mapy u nás v Brně. Prostě díky kamarádům z Přístrojového ústavu Akademie věd se podařilo vytvořit tento úžasný filtr. To byl můj sen, jo? Nemít aparaturu, která stojí miliony a je velká jak hrom, že vezmete filtr, našroubujete to na foťák a máte teplotní mapu. Není samozřejmě tak dokonalá, jako ta předtím, co do přesnosti, ale má nesrovnatelně vyšší prostorové rozlišení. No a je to tak, že to je filtr, který má tři maxima propustnosti. Jedno je v kontinuu, jedno je v železe 14 a další je v železe 10. Jo? No a když se toto namontuje na barevný fotoaparát, tak právě ty složky RGB naštěstí padnou přesně do těch třech spektrálních čár, takže vlastně na tom barevném čipu získáte obrázek železa 14, železa 10 a kontinua. Jo? No a po vhodném matematickém zpracování získáte obrázek, který si kvalitou nezadá s tím, co jste viděli předtím. Ovšem, prosím vás, analýzy typu jako hledání té bezkolizní oblasti a tak dále, to by tady nešlo. Toto je v podstatě kvalitativní obrázek, ale kvantitativně se na tom nedá nic měřit. Jo? Ale je to krásně tím, že stačí takovýhle sklíčko namontovaný. Jinak je to takový klenot, řekněme, výrobní, jo? Protože výrobit ten filtr nebyla vůbec žádná legrace. Jo? Takže takovéhle obrázky se dají tím pořídit. No a teď bychom se měli přiznat, že ta činnost, kterou provádíme, je těžce ilegální, protože všechny ty spektrální čáry jsou zakázané. Tušíte, kdo zakázal ty spektrální čáry? Teda Evropská komise to není, to abych vyloučil předem. Tušíte, kdo je zakázal? A proč jsou zakázané? No, to je tím, že totiž ne všecko jde udělat v laboratoři. Prostě i dřív se analýzy spektr dělali takto. Vyfotilo se spektrum třeba vzdálené hvězdy, pak se udělalo spektrum něčeho v laboratoři, ta dvě spektra se srovnala, řeklo se fajn, ve hvězdě svítí vodík. Jo? Tahle metoda fungovala velmi dlouho, až pak se zjistilo, že se našlo něco, co svítilo, aniž by se to v laboratoři dalo vyrobit. Kdyby se všichni pokrájili, vyrobit to prostě nešlo. No a tady se teď musí říct něco k tomu, co to je střední doba života excitovaného stavu. Představte si, že máte atom nebo jont nebo molekulu a ta je v excitovaném stavu. A po určitém čase ten elektron, který je na vyšší hladině, se skočí na nějakou nižší hladinu, ten rozdíl energie se vyzáří ve formě kvanta energie, čili fotonu, jenomže jak víte, prostě tady v té kvantové mechanice nic není přesný číslo, všechno je náhodná veličina. Takže ani doba, po kterou zůstane ta částice v excitovaném stavu, není deterministické číslo. Jo? Někdy si to rozmýšlí docela dlouho a někdy se skočí docela rychle. Sás, ty rozdíly můžou být ale šílený. Jo? Prosím vás, co to je šílený? Něco mezi 10 na minus 12 sekundy a 10 miliony let. Jo? To je klidně možný. Jo? A teďka, když ta doba, po kterou ten excitovaný stav žije, jo? Po které je ta částice v tom excitovaném stavu, je příliš dlouhá a to prostředí příliš husté, tak s vysokou pravděpodobností dojde k deexcitaci srážkami.
Totiž to vyzáření toho fotonu není jediná metoda deexcitace, že se to vrátí do nižšího stavu. Ještě možné je to, že ty částice se srazí a ta energie, která jaksi je v těch různých stavech toho elektronu, se změní v kinetickou energii těch částic, se tak říkajíc termizuje, změní se jakoby v teplotu toho prostředí. Takže se dá říci, že v hustém prostředí nemůžou svítit prostě ionty, molekuly, atomy, pokud střední doba života toho excitovaného stavu je příliš dlouhá. No a pak takováhle spektra nejde vytvořit v laboratoři, prostě nedají se udělat. No a protože fyzici mají docela dobrý smysl pro humor, no tak prostě tomu začali říkat zakázaná spektrální čára, protože to nejde. Jo? Ovšem, jak už to bývá v realitě, můžete zakazovat, co chcete, víte, že stejně jako na tom nezáleží, ono všechno se může zakázat a je to stejně jedno, jo, protože to je lidský vymysl a příroda to nerespektuje, jo. No a teď ty čáry, které my pozorujeme, jsou opravdu docela slušně zakázané. Abyste si dovedli představit, jak moc, tak se podívejte, to je seznam těch spektrálních čár, které pozorujeme a máte tam střední dobu života toho excitovaného stavu. Všimněte si, že je to vesměs v milisekundách. Jo? No a já jsem to srovnal s tou slavnou čárou H-alfa, to je ta červená čára vodíku, jo? Kterou každý z nás, té Balmerovy série. No a ta má střední dobu života v nanosekundách. Či tam je rozdíl 10 na 6. Čili ta střední doba života toho excitovaného vodíku pro tu čáru H-alfa je milionkrát kratší než pro tyto čáry. To tedy znamená, že tyto čáry, kterým pozorem jsou zakázané a můžou zářit jenom ve velmi řídkém plazmatu. A teď se podívejte na tyto obrázky, co jsme se pořídili, které jsou nádhernou ukázkou. Červená barva znamená nejvyšší intenzitu, pak je žlutá, zelená a nejnižší intenzita je modrá, fialová. Takže vzhledem k tomu, že ta korona je stále hustější, jak se blížíte ke slunci, tak by intenzita té čáry měla růst, což roste. Ale všimněte si, že jak dojdete do určité vzdálenosti, tak začíná se klesat. To je dáno tím, že jste překročili tu hranici hustoty plazmatu, kde ta čára se deexcituje srážkami. Prostě ty excitované ionty se deexcitují srážkami. No toto je naprostá novinka, za kterou si hrajeme teď, protože v podstatě z toho se dá odvodit hustota toho prostředí, což je naprosto úžasný, že bychom byli schopni měřit nejenom teplotu, což už umíme do jisté míry, že jo, to jste viděli, ale že bychom umožnili měřit i druhý naprosto zásadní fyzikální parametr. A to je totiž hustota toho plazmatu v tom daném bodě. No a čím jsme se inspirovali? Inspirovali jsme se tady tímto. Toto, co vidíte, je polární záře. Polární záře vyfotografována na Medláneckém letišti, čili tak, já nevím, kilometr tady tímto směrem. Tady tento kopec, co tam vidíte, se jmenuje Baba, možná jste tam někdy byli na vycházce. To je ten kopec, co jsem vám říkal, že porušuje axiometrického prostoru, jestli jsem někoho učil z vás. No a tady je teda Medlánecké letiště a toto je nádherná polární záře, která byla vidět 6. března roku 2000, či už poměrně dávno. Ta polární záře je zajímavá tím, že nahoře červená a dole zelená. Co tam svítí? Svítí tam excitované atomy kyslíku. Toto jsou obrázky z kosmické stanice ISS, které pořídili kosmonauti. Záře je nahoře červená a dole zelená. Jiný obrázek z té stanice, nahoře červená, dole zelená. Proč tomu tak je? Opět to souvisí s tím, že ty spektrální čáry kyslíku jsou zakázané a to v tomto případě ale brutálně zakázané. Jo? To zase není jen tak nějaký zákaz. Když se podíváte na tento obrázek, tak střední doba života excitovaného stavu pro tu červenou čáru je téměř 2 minuty, 110 sekund. Jenom abyste měli představu, je to atomární kyslík a ten elektron se nachází o 2 hladiny výš, než je ten základní stav. Když seskočí z té jaksi 3. hladiny na 2., tak vyzáří zelené světlo. A když seskočí z té 2. na základní hladinu, a tu 1., tak vyzáří červené světlo. Jo?
No a teď, proč je to takhle rozvrstvený? Proč tomu tak je? No tak, ta střední doba života toho excitovaného stavu 110 sekund je tak brutálně zakázaná, že zemská atmosféra až do výšky 140 km není dost řídká, aby to mohlo svítit, protože se to deexcituje srážkama. Takže je jasný, že ta červená barva pohasne pod 140 km. Ta druhá je teda zakázaná taky řádně, 0,6 sekundy, to je strašně dlouhá doba, ale už to jde tak do 90 km, jo, nebo tak nějak, než ta volná dráha je, nebo ta pravděpodobnost srážky naroste natolik, že to zhasne. No jo, ale teď vás ještě napadne, no fajn, ale nedává to logiku, protože pokud to vyzáří tu zelenou barvu, tak to pořád ještě vyzáří tu červenou, protože to je jeden seskok, druhý seskok. Jo? Nejprve vyzářím zeleně, pak vyzářím červeně. Proč teda nahoře to nezáří taky zeleně? Jo? Protože nahoře by měly teoreticky zářit obě dvě ty čáry. No jo, jenomže k excitaci na tu vyšší hladinu potřebujete vyšší energii. No a ten sluneční vítr drtivou většinu těch atomů excituje na tu první hladinu, takže můžou svítit červeně. A jenom nepatrný množství excituje na tu druhou hladinu, že jsou schopni svítit i zeleně, což se tady nahoře vůbec neprojeví. Jenomže když půjdete do hustější části atmosféry, tak už je těch atomů tolik, že se projeví i záření té zelené čáry, ale ta červená už si bohužel neškrtne, jo? Protože tam je příliš vysoká hustota. No a to je myšlenka, na které je založena teď analýza, na které my pracujeme, že my právě na základě těch pozorování těch jednotlivých čár hledáme model v té sluneční koroně, který by umožnil vysvětlit na základě těchto obrázků, kde zhasínají ty jednotlivé čáry, právě jaká je tam hustota. Na té zemské atmosféře se to učíme, řekněme. No a tím jsem se dostal asi nakonec toho, co jsem vám chtěl říct. Doufám, že jsem vás úplně nezničil. Takže na závěr bych ještě představil náš tým. Tu trojici vpravo vám asi představovat nemusím, to jsou všecko mý kamarádi a kolegové z ústavu matematiky. Pavel Štarha, Jana Hoderová, které jsem do toho zblbl, namočil a zbabil jsem třeba Pavla Štarhu poslal mezi lvy, jo, protože já jsem v té době čekal, že se mne narodí vnučka a říkal jsem, že bylo škoda, aby sežrali dědečka ještě dřív, než se teda narodí. Jo. No takže prostě tyhle tyto dva kolegy jsem zblbl a ty teď se mnou teda sdílejí všecko dobré i špatné. No a vlevo je Shadia Habal, které teda to patří mezi jaksi asi mé nejlepší kamarády nebo kamarádky, se kterou spolupracujeme už asi 15 let. A dá se říct, že ta spolupráce je naprosto úžasná v tom, že je to prostě spolupráce matematika s fyzikem. A já jsem začínal tu spolupráci s ní velice opatrným způsobem, protože ona v té době byla prostě slavná sluneční fyzička, děkanka Havajské univerzity a tak dále, takže jsem mi posílal takové prostě samé společenské maily a vůbec jsem netušil, jestli moje angličtina je dostatečně dobrá, abych byl schopen napsat ten správný zdvořilostní e-mail. To se samozřejmě změnilo. Dneska si píšeme jako kamarádi, ale důležité bylo, že my jsme si napsali obrovské množství e-mailů, které začínaly stupid question number a teď bylo prostě nějaké číslo. Jo? A já jsem prostě jí té Shady kladl jednu blbou otázku za druhou, protože jako matematik jsem tomu prostě nerozuměl. A ono se časem ukázalo, že ne všechny stupidní otázky jsou opravdu tak stupidní, jak vypadají. Jo? A zvláště ta stupid question number 19 byla velice zajímavá. To byla otázka, jako, že se to světlo odráží v té sluneční koroně na volných elektronech a já jsem první okamžitě napadla, kde jsou ty protony, kde je ukrát, jo? Nebo kam se ztratili, že to je ionizovaný vodík. Jo? No a ta odpověď té Shady byla krásně upřímná, ona řekla, no když jsem to studovala, já to vím, ale od teďka si pamatuju, že to tak prostě je. A mě teď poněkud obešla hruza, jsem si říkal, sakra, jestli většina těch informací je toho typu, že někdo to řekl, už to všichni tvrdí, že to tak je. No a tak jsme začali řešit spoustu věcí a ono se nakonec zjistilo, že takové ty hloupé otázky možná nejsou tak hloupé, jak vypadají. Snad nejlepší příklad, který znám,
z minulosti jako naprostá blbost, která vlastně napadne. Jistě tušíte, co je to kometa, to je prostě šuter z ledu zmrzlýho, který má nízkou teplotu, letí to někde prostorem a představa, že to září v rentgenové části spektra, vypadá jako úplná blbost. Jo? Přesto nějací blázni na to asi v roce 98 otočili rentgenový satelit Rosat a zjistili, že kometa Hyakutake také září v rentgenové části spektra. Jo? No a nakonec se zjistilo, že to tak velký fyzikální nesmysl není, že to je způsobeno obtekáním slunečním větrem, jo, prostě toho záření. Takže dá se říci, že celý ten náš vývoj a tady to všechno je založeno na spolupráci matematika, který nerozumí fyzice, s paní, která je naprosto úžasná a která je ochotná toho matematika poslouchat. Takže to je asi všechno a děkuji vám za pozornost. Já moc krát děkuji panu profesorovi za překrásnou prezentaci. Zeptám se, otázky? Ptejte se. Děkuji moc. Já bych chtěl zeptat, jak to bylo s tím Naturem? Jestli jste chtěl, aby tam byl ten text, nebo to byla úplná... Ne, to naprosto... Já jsem vůbec nechtěl, aby ten obrázek tam byl, jo? Protože jako představte si, jako co z toho máte, no tak dobře, dostanete se na titulní stránku nějakého časopisu, ono to možná zní divně, jo, ale jako možná, že by si toho někdo jako moc cenil, já jsem si toho nějak necenil, tak dobře, tak se dostanete na titulní stránku časopisu, jo. Prostě mě spíš zajímá ta sluneční korona, ne jestli to, jestli jsem na titulní stránce, jo, to myslím fakt vážně, jo. A teďka si představte, že vy máte něco, na čem pracujete, co vás zajímá, co se snažíte zlomit, jo, pochopit, proč to tak je. A teď to máte z ničeho nic jako prodat. Mně to připadá, jako kdyby člověk prodal vlastní dítě do otroctví. Ono by něco takového, jo, prostě. Jo. Takže já jsem z toho vůbec dobrý pocit neměl, ale zase na druhou straně, já jsem, prostě já z tu noc jsem si vyměnil asi 10 e-mailů s tou Šadiou a pořád jsem řešil, jestli tam máme dát nebo ne, jo. A zajímavý bylo, že ta Šadia spíš se klonila k tomu, že ne, jo. A já jsem nakonec říkal, já jsem to považoval na závěr, jak jsi zas babili, že bych to tam neposlal, jo, nebo prostě něco takového. Tak jsem to tam dal, no a ten grafik to vyřešil, jo, ale prostě to byla naprostá náhoda, jo, to vůbec nemělo nic společného, že bych to mohl nějak ovlivnit, jo. Tak kdo další? By se rád zeptal pana profesora na něco? Nestyďte se. Nejlepší otázky jsou takové ty, které se špatně pokládají na prachy, jo. Kolik takové expedice stojí a tak dále, protože je to strašně drahý, jo. Prostě to by se nedalo jako z peněz, které jsou tady sehnatelné, absolutně sehnat, jo. Ovšem on ten pohled je různý z různých stran. Třeba já vím úplně, jako neznám úplně náklady všech těch expedic, protože jsem to nikdy jako nešlo ty peníze přeze mě, jo. Ale třeba vím, že Špicberky stály nějakých asi 125 tisíc dolarů ta expedice, což bylo považováno za velmi levné, protože když to srovnáte třeba s cenou kosmické techniky, vypouštění kosmických sond a tak dál, tak se za ty prachy udělá poměrně hodně. Jo? Pro nás to vypadá zase, že ta suma je jako natolik vysoká, že je nesmyslně vysoká. Jo? Takže to je právě to obrovské štěstí, že prostě můžeme spolupracovat s tou Havajskou univerzitou a taky to, že ona ty výsledky umí prodat. Jo? To je totiž velmi důležité. Jako jedna věc je, že můžete mít dobrý nápady, dobrý myšlenky, ale musíte mít někoho, kdo vlastně tu fyziku dá dohromady, je schopen to zkontrolovat, jestli tam nejsou nesmysly. Takže ona ta vzájemná spolupráce matematiku a fyziku je docela užitečná věc. To nakonec, kdo studujete fyziku, tak nakonec víte, že té matematiky je tam příšerné množství a že bez této spolupráce to moc nefunguje, jo? Že prostě to nejde. A já si myslím, že to, že se nám to právě daří, je daný tím, že prostě je to kombinace tady těchto dvou oborů a že tam existuje docela velká důvěra. Já vám třeba řeknu ty obrázky, co jsem ukazoval těch spektrálních čár, tak mně to trvalo 5 let, než jsem jim věřil. Jo?
Prosím vás, vodočist dva obrázky, to umí každý, jo? Na to nepotřebujete nějaký zvláštní slovo, tak odzvíte v Photoshopu dvě vrstvy, jo? A prostě jednu dáte negativní, jo? Vyřešený, tak to nějak nastavíte, hotovo, jo? Ale jedna věc je, že on vám vždycky vyjde nějaký obrázek, ale teď otázka, jestli je fyzikálně dobře nebo ne, jo? A já jsem dlouho, mě to trvalo, že jsem dělal různé testy a snažil se jako různými těmi testy zjistit, jestli tak má vypadat nebo ne, jo? Takže jako je docela fajn, že zase na druhé straně z té havajské strany oni tomu věří těm výsledkům, jo? A já zase na druhé straně si říkám, Hergot musí mít ve mně dost velkou důvěru, protože já jim můžu dát jakýkoliv obrázek, jo? Tvrdit, že je to železo 14, jo? Takže ono to funguje na základě toho, že jako každá ta strana si dělá to svoje a snaží se to udělat teda tak, aby se tomu dalo věřit, jo? Tak jestli už nemáme žádné další otázky? Ano. Výborně. Děkuju. Já mám jenom rychlou otázku. Vy jste tady ukazoval ten filtr, co se vám podařilo vyrobit, který není tak obrovský. Dá se koupit někde? No, koupit se nedá, protože my jsme jich vyrobili konečný počet a další vyrobený filtr dost dobře není možný z jednoho důvodu. Ta aparatura se mění, jo? Čili i když znáte, jak mají ty vrstvy vypadat, jo? Tak není dost dobře možný to napařit jako třeba za rok znovu. Jo? Zase by se to muselo zkoušet, testovat a tak dál. Čili principiálně se to vyrobit dá. Jo? Není v tom problém, ale byly by to náklady, práce, jo, a tak dále. Ale šlo by to vyrobit, jo, určitě, jo. Díky. My jsme i vyrobili určité množství, jo, který teda máme. Máme i nějakou zásobu v tom smyslu, že samozřejmě nemůžeme, určitě to nezničíme. Jo, přece jenom je tam riskantní věc, že používáte to při tom zatmění slunce, ale prostě i před tím zatměním s tím manipulujete a to, jako pokud se vám na takový filtr dostane to přímý sluneční světlo a máte to v ohnisku nějaké optiky, tak je po filtru, jo? Takže musí se pracovat velice opatrně, speciálně s těmi drahými filtry, jo. Já vím, že se občas může něco pokazit, ale pokud ten filtr je takhle drahý, jak jsou ty třeba ty, tak se to pokazit asi by nemělo, jo, jako. Musíte dávat hodně velký pozor, takže i proto jsme si udělali nějakou zásobu. No. Jestli se ještě můžete zeptat na druhý dotaz, tak na jakou observatoř nebo družici nebo na jaký pozorování v budoucnu se těšíte nejvíc? Nebo na žádný. Totiž takhle, v podstatě, když vám řeknu, že jsem byl na Marshallových ostrovech na atolu Enneveta, kde se odpalovaly atomové bomby, že jsem byl na Špicberkách, že jsem byl na atolu Takatoto ve francouzské Polynésii, já nevím, kde jsem to všude byl, v Austrálii a tak, tak to možná vypadá, že to jako je fantastický cestovatelský zážitek. Je to naprostý horor, který spočívá v tom, že něco chystáte rok, potom to převážíte na opačnou stranu země, kvůli bojujete na letišti, prostě tam s těma kontrolama, kteří ve všem vidí bombu, jo, a prostě já vím, že prostě jsme tam vezli spektrograf a chtěli to rozmontovat, tam byla difrakční mřížka, která stojila 2 miliony a my se chtěli podívat, co je vevnitř, to šlo malým karvačce a zatýkání policie a podobně, jo. Čili absolvujete takovéhle věci, jo, potom něco pošlete nějakou doručovací agenturu, oni vám to je 2 dny do zatmění, oni vám to odmítají vydat, že prý chybí nějaký papír, vy nevíte, který, jo. Jo, prostě sami horory. A ještě když to vezmete, tak vlastně je to strašný stres. Je tam prostě, aspoň pro mě v mém věku, už neúnosná dávka zodpovědnosti, jo. Prostě představte si, že ono to stojí desítky tisíc nebo možná nějakou tu stovku tisíc dolarů. A když jste viděli tu aparaturu, tam stačí špatně zapojit jeden kabel nebo prostě v programu udělat nějakou stupidní chybu nebo někdo před tím zatměním o nějaký kabel zakopne, jo, nebo něco takhle. A on to zkazí všem. To je strašný, jo. Prostě jeden můj kamarád z Německa, který tam teda na dřívejší expedice jezdil, tak prohlásil památnou větu, kterou bych nechal jako vytesat do žuly, že říkal, že by radši pracoval v továrně na dynamit, že to je takový jako pohodovější a jako sympatický zaměstnání, že je nestresující, jo? Jo, proti té expedici, ale to je pravda, jo, protože to je fakt jako příšerný stres a v jisté době, já už jsem se vlastně zařekl, že na ty další expedice nebudu jezdit ve smyslu toho výkonného člověka, co to bude dělat, jo. Čili já jsem na poslední expedici byl v roce 17
A na expedici 19 jsem nebyl, poslal jsem tam zbaběle Pavla Štaru a Janu Hoderovou, ještě teda další, ale sám jsem to zatmění viděl, protože jsem jel s jinou aparaturou, jednodušší, pouze na bílou korunu, kde jsme si hráli zase s něčím úplně jiným, s mým kamarádem, už jsem tady o něm mluvil, Petrem Maniolem z toho Německa, jo, a s mojí ženou a prostě byla to expedice toho typu, že jsem věděl, že když to pokazím, tak to pokazím jenom nám dvěma, jo, jako prostě už tam nebyl ten strašlivý stres, jo, a dá se říct, to bylo taky první zatmění v životě, který jsem viděl, protože i když ty ostatní jsem viděl asi taky, ale já si to moc neuvědomuju a myslím si, že nejlepší, jak to vypadá, při tom zatmění ilustruje moje příhoda s Pavlem Štarhou z roku 15 ze Špicberg. My jsme byli asi 15 kilometrů od sebe kvůli tomu, aby jsme eliminovali nebezpečí třeba jednoho mraku, jo, který třeba tom zničí. Bylo bezvadný počasí, jo, vyšlo nádherně, všechno se podařilo. No a byl to strašný horor, tomu Pavlovi zamrzlo všecko, prostě dokonce USBčka zamrzly, z neznámých důvodů to prostě nejelo, bylo to strašný, jo. A on to rozchodil celý asi 40 sekund před zatměním, jo. Což muselo být úplně strašný. Mně to fungovalo asi půl hodiny před zatměním a jelo to pořád, jo. Ale prostě on to rozchodil takhle před zatměním a já jsem mu telefonoval, prostě skončilo zatmění, jo. Já jsem nastavil automatiku, že budem dát kalibrační snímky, když se fotí ještě půl hodiny nebo hodinu, ale to už jelo automaticky, jak jsem to pustil, vzal jsem mobil a volal jsem mu prostě, jak jste dopadli, to byl prostě hlas totálně zničeného člověka, který nevěděl nic. Jo? Čili on nebyl schopen říct, že se to podařilo, nepodařilo. Podařilo se to, jo? Ale mu to trvalo snad 2 hodiny, než si to uvědomil. Jo? On byl v natolik velkým stresu a byl natolik mimo. Jo? Takže to je ten důvod, protože mě už se na ty zatmění opravdu nechce jezdit. Mě baví to, že mi někdo doveze ta data, já si to v klidu hodím do počítače a pak si s tím rok hraju. Jo? To je to, co mě docela baví. No a ještě ta zatmění, prostě ono je to zvláštně, existuje jistá skupina lidí, kterým se říká Eclipse Chasers, který jezdí prostě po zatmění takový blázni, jo, že jsou to úplně zblbnutý, že je to jak prostě fascinující přírodní ukaz. Jo. To bezesporu je, to můžu potvrdit, ale znám spoustu stejně hezkých nebo heštích věcí. Jo. Čili já bych určitě nebyl ten, že bych za vlastní peníze byl ochoten jet na opačnou stranu země kvůli jenom kvůli tomu, abych teda viděl 1 minutu nebo 2 minuty dlouhý ukaz. Tím jako vůbec jim to neberu, jo. Každý vidí štěstí v něčem jiným, ale já prostě mě vždycky lákali hory a jako kdyby mě někdo dal vybrat, jestli mám les na sopku v Chile nebo v Himalajích na nějaký ledovec, tak jako není co řešit. Prostě to zatmění bude na nějakým hodně nízkém místě, jo. Mě spíš fascinuje ta sluneční korona, ten výzkum, který je kolem toho, prostě taková ta ukázka, že vlastně tou matematikou tam nakonec můžete vidět věci, které by tam jinak vidět nebyly. Jo? Tak já bych si dovolil už tento moment přednášku ukončit. Ještě bych jednou poděkoval panu profesorovi, prosím, zatleskej mu.